wrapped in folds of midnight water, side by side, we sons and daughters, we set forth for no king's orders, but we'll sail together. Hold fast, tides are turning, flames roar, fires are burning. Tak, krásný. Takže ty budeš muset změnit slot, viď? Bude, no. Takže my to tady už organizujeme ve velkém. Krásný pirátský večer všem. Aterosy, hola, hej. Krásný pirátský večer všem. Banány, velké banány. Red Bull, hola, hej. Banány, prostě banány. Tak, doteď jsme si mysleli, že vyplujeme na prize. Actually ve třech, ale vypadá to, že Lucinka se k nám připojí. Ještě přemýšlím, jestli neskusit ty aliance takhle jako ve čtyřech. Teoreticky, že bychom mohli mít dvě. A měli bychom jako kdyby o jednu hrozbu na mapě méně, ale ne, ok, tak jo. Tak, sorry, krásný, dobrý večer, Kamilo, zdraví, volahujte. Jak jste strávili odpoledne? Tak, takže Kalehonka. Lousku. A my to jdeme takzvaně zase roztočit. Bylo to jako ve holahy. Tak, dostanete invitey. Tak, měli byste to tam mít. Výborně. My chceme simulátor hledat. Simulátor hledání nakonec asi nebude. Nebo minimálně hned teďka takhle ze startu. A uvidíme, jak nám to půjde, jak to roztočíme. A pak možná, no, let's see. Jakože ty dvě lodě jako taky by se daly. Tak, a nevidím Korboslávka a Lucinku. Vydrž. Vydrž, prý. Či bych se chtěl rád tady. Já už do sebe. Jdu takzvaně lít litry kofeinu. Že prej Lucince znovu invite. Ok. Tak, má to tam. Ahoj, tyjo, zrovna jsem viděl tu tvoji zprávu na Steamu, tak nikdy netřeba. Protože o půl třetí jsem s jménem na českém Discordu dostat komunity a snažili jsme se připojit na stejný server. Asi 30 lidí po 5 brigantínách. Jo, jak se to dařilo? Jak se vám to povedlo se? Tyjo, 30 lidí je docela hodně, jako ne, že ne? Tyjo, no, tak. To jsou jiný počty. My jsme se to snažili včera večer, ještě. Tak, set sail. Takže vyplouváme. Ale nepovedlo se nám to, ale my jsme zkoušeli jenom chviličku. Já už jsem jednou v Alianci, nebo... Jo, jednou. V Alianci se nám už povedlo. Ví, tak dneska máme novou grupu. Respektive máme nového piráta s náma, Jackisna. Co? Dáváš to úplně poprvé, nebo jsi to zkoušel? Včera jsem zkoušel.
Takže už... Ale jako nevím, nevím, jako, tak vím, jak se to ovládá a tím bych asi jako nějak jako, že skončil, no. To je všechno v pořádku. Tak, to jo, půjde takzvaně za pochodu. Vypni to mluvení v té hře. Počkej, já? Jackson. Jo, Jackson, aha. Asi na několikátý pokus, pak jsme se rozdělili do dvou aliancí. Co nepochopil? Jo, ono se to, tam je jako dvě automaticky voice chat, který si musíš vypnout. Pak jsme se rozdělili do dvou aliancí, hráli jsme ve třech, asi do půlnoci nebo do jedný do rána. Jaj, nice, tak on je hlavně i ten bonus víkend, takže to se docela vyplatí. Nové lidi tady můžeš šikanovat? Haló, Aterosy? Takže takhle, no nic takovýho, no. Tak jo, tak, kde jsme? To je plunder, ne? Tak, nebo nejsem si úplně jistá. Tak, dneska velké rozhodnutí. Ale mě slyšíte ve hře, nebo ne? Já nevím, to mám úplně vyšší, takže já neslyším vůbec nikoho. Okay. Song Brothers, holahej, krásný dobrý večer. Majonézo taky, holahej, mrk mrk veno. Tak, já jistě nějak rád tak pobleju. Ne, to jsme se domluvili, že dělat nebudeš, nebo skončíš v kleci. Tak, my si vezmeme totiž dneska čarodějnici a nebudeme vidět na mapě. Což bude zásadní změna od včerejška. Včera to bylo příliš takzvaně jako tryhard, takže dneska si dáme tryhard taky, ale méně viditelný. Tak, takže pěkně prosím, smutně koukám, až tady poběžíte kolem paní ve stanu. Před vlezem do na molo a k lodi. To první taková fialová věc po pravé straně. Tak tam dejte mečík. Počkej, tady. Tady jo, někde. Tak, jo, jo, tady když půjdeš vevnitř, tak tady dáš mečík a vybíráme tím jako kdyby vlajku, po kterou budeme plout. Tak zem. Co tam s tím děláš? On jim rozbíjí stůl. Oh my god. No, jeno, nazbírali jsme hodně peněz. Já mám error. Jaj. Korba hlásí error. No tak. Klasika. Lukine, krásný dobrý večer. Tak, nechtěla jsem to říkat nahlas. Hele, máme Flameharta, to je zajímavé. Každopádně z těch odhodů potom koupím nějaký klesíky. A jdeme sbírat. Restartnu kompa a přeju. OK, OK. My ti pak hodíme invite. My zatím nanosíme surky. To bude stejně potřeba hodně. Obarvíme loň tady ty věcičky. Prostě na chill. Já jsem dneska přemýšlela, jestli právě ze startu dát hnedka... Nice. Jestli dát hnedka... Just chatting. A prostě jenom jako chillovat. Hani, přitáhni mě prostě. Oh, ok, ok. Hele, já to udělám jednodušší, já nás dám asi do toho Hamster Strike týmu. I když zas ať tam... Ale jo. Tak. Slyšíme se už? Tak, slyšíte mě? Tak, krásný dobrý večer, slyšíme, slyšíme. Ahoj. Tak, ahoj. Co hlava, lepší? Jo, mě nebolí na hlava. A já jsem ne? To pochopila odpovědně, takže že tě bolí hlava, že ne, právě... Ne, tak. Jenom mi řekni, zasnout. Prosím tě, ty si... kde co mám jít odsouhlasit, nebo to kluci udělali? Já si myslím, že díky tomu, že odlognul Korboslav, tak se nám to započítalo, protože jsme tam dali mečík s Řekisnem. Takže to už máme a teď jenom surkujem, než se nám vrátí okay. Korboslávek. Okay. Já se pak mrknu. Dneska nepůjdeme tolik vidět na mapě, aby jsme to měli jako víc načil, tu plavbu. A výborně. Já tam jsme nějaké questík a uvidíme. Tak, co je to tady za bordel? Prosím. Jenom já, krásný dobrý podvečer. Bordel, tady, nikdy. Znáš train, je to super co-op hra, zrovna jsme máme čtvrtý díl nejnový. Ne, to mě vůbec nic neříká, hele. To mě vůbec nic neříká. Co by to mělo být? Tak, já toho teda moc jako nemám, ale... Čau, kopirátka, jsem sam toho lahej, krásný dobrý podvečer. Tak, dneska pokus číslo dvě. Háně zase hrá na Elizabeth Swan. Samiaku, krásný dobrý večer, holahej. Máme se, jak to šlo? Tak, já tady spíš sisný. Sisný, ty jo, dobře znáka žena. Křečkuju, tady je sisný. Zase? Části týmu křičíků. Děkuju moc za Sabíka a vítej mrk mrk oficiálně mezi křičíky. Budeme tě pravidelně každý měsíc povídat, jak se cítíš a jestli se s tebou dějí velké změny a tak, se mi to tak válelo. Děkuju, mrk mrk. Hello, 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 ještě raz děkujem za hostíka. Šlo tak průměrně, bylo dost těch a problémů. To tak bývá, hele. A tak, jestli přiměřeně, tak to je dobré. Tak, takže. Akorát, pěkně prosím, já už vás budu šikanovat hnedka od začátku, protože on mě taky šikanovali, já jsem teďka poznamenaná. Červíky do pravýho sudu. What?
No jasně, protože potom, když spapáš červíka a zaháníš rychle jídlo, tak z něho blinkáš. Tak. Oh, okay. To už jsem vyzkoušela. Pocítila jsem to včera, na vlastní a Korba kůži. Ideálně toho neměl cítit vůbec, tak, tak jako si, protože Korba, když blije, tak blije po ostatních a pak to vypadá, jak to vypadá. Tak, jako si vyděláme lodičku. Děláme si zelenou lodičku, jako včera. A kde zase je vůbec? Rusí, krásný, dobrý večer. Kdo? Korboslav restartoval počítač. Protože mu to prý nějak házelo error. Zdraví vás Enco, fajnak na zdraví. Začer vás vychytla ryba, zase Galeona. Zase Galeona. Jen počkej, až tam přijdu, já to teprve bude šikanova. Tak určitě, zavřeme tě do té klece. To už máme naplánovat. Tak, boom. Tak. Petánka si maluje, jak to koukám. Jo, jo, já si maluju. Tak a jdu zase pro surky. Já za ně vysesáme tady úplně všechno. Já se pak mrk... Jo, počkat, my tu emisárku vlastně máme. Já se můžu podívat už teďka, co tam je za ty questíky. Já hlavně nesmím mít bordel v tom, co já tam teďka za ty questy mám. Co tam mám teďka? Tam tohle. To je nějaký last sight Lugrkej. OK, to jsou nějací kapitáni, ale jinak nemám nic, že cokoliv teďka vezmu, nebo koupím, tak by to mělo teoreticky. Anička, jak se dneska máš? Mám se příjemně. Co ty? Streamuješ? Jo. Výborně, takže sorry, jestli tě můžu poprosit. Odkázek, ať to krásně vidíte z druhé strany. A můžete hodnotit, jestli se nefláká. Krocane, krásný, dobrý večer, holahy. Takže... Já jsem musela nějak zaunačit, ne? Ty podle kapitánky se prej mám flákat, slyšeli jste to, jo? Počkat, myslím si, že jsme se trošku špatně pochopili, tak já si dám víc kávy na ně. A jinak krásný dobrý večer všem, ne to první, prosím. Není to náhodou ten Flameheart, my tady máme Flameharta, ale naznačuji, že to asi není úplně ideální. Dobře, děkuji se radu, kup si jen ty kapitány, C2 a C3. True, and some true. Lukane, děkuji ti za follow, vítej tady. Tak si... Koupíme tohle místo. Ale já mám myslím jedno místo na quest. Takže si stejně koupím jenom jeden, jestli se napl... The order awaits you. Ne, ještě jedno místečko mám. Tak já jsem ani asi včera přišla. Tak koupím i ty další. Okay, do kedy. Já taky streamu, ale ne teď a na jiném účtu. Výborně! To už ještě nápadně. Tak. Dobrý, hlavně nenápadně. A se spojmenovala jako Yennefer v Zaklínači. Jo no, jsem to dřív používala ten nick, ale hodně starý nick, ten Microsoft account, takže... Ano, ano. Tak. Jackie, ještě ano. Lutit. A lutíme, a dělej. Žádný tady hraní na kytárku. Jak krásně hlídá, no výbor. Ta, prý hraní na kytárku, oni se tam zkusí dát ty lodě, když myslí. Ne, v pořádku, já si dám. Já udržuju morálku. Jo. To se počítá, protože tady máme Korboslava a s tím bude potřeba udržet morálku. Tak. Já jelikož... Počítá do Order of Souls. No toho bych jako teoreticky chtěla dát, ale je otázka, jestli se nám to zase nevymkne s rukou jako včera. Ale na stranu druhou máme čeky s námi, jsou dobrý pocit. Kage, hola, hej, krásný, aha. Dobrý. To já nemám jako dobrý pocit z toho, krásný, když nevím nic. Více červíku pro všechny, vymkne? Ano, vymkne. Tak. Takže se budu muset dávat pozor, okay. No samozřejmě. Háňo, jsi si fakt jistá, že máš dobrý pocit, že je tady Jackie? Teď už méně. A to je dobře, konečně. Tak. To je, že se nemusím bát, že něco poseru. Já beru mečík a běžím. Já jako nech... Ne to, víš, jako nevím. Ale tomu Korbosavovi to docela nějakou chvíli trvá, já jsem si chtěla jenom wow. Ptat. No, je, že mě honí jak nadmutou kozu, ty vole. Tak. Tak sám zdržuje. Tady ještě hodně surek. Furt neexistuje, hele. Furt neexistuje. Furt neexistuje, no. Samo to možná celý vybouchlo. Tak. Ale je tady fakt hodně věcí ještě. Vypadá... To se by se někdo jako stává. Tak, ještě se mrknem tady. Co můžu vzít? Prej žádnej zlatej. No, zatím ne. Tyve, kde bych na to vzal? Prosím tě, tyve. Tak. Prejď na zlatý zub. Taky jsem se hrozně fláka. Ty jo, Luky. Takhle si z něho neuděláš, řekla kamaráda.
Jo, což je tak, okej. Okay. Kastomky, to mi jenom holahy. Dneska kastomky nebudou. Dneska budeme pirátit, kastomky zase v pátek. Zatím děláme jenom prodej. V pátek. Tak, mark. V pátek budou ale v 9. A Loki má zase suba. A já jsem... Padl mu, no. mark. Tak. Enzo, mě pak bych ti tady chyběl, kdybych prodal počítač, hm? Nemyslíš si? Počkej, ty máš počítač po 9 hlavně, ne? Nebo to Ne, já určitě. Já jsem se teďka vybavila, že někdo si jel pro počítač 9, že to nějak jako skládal, no něco takového, tak mě teďka napadlo, ale ne, to ne. To byla Andrina asi, nebo možná, nevím, úplně jistá si nejsem taky. Ale za tuto záměnu se omlouvám a už se tomu nebudeme vracet. Tak, jo. Nevím, jako jestli ti odpustím. Ušla jsem to, hele. Ale můžu ti nabídnout červíka. Tak, tak. Já ti potom nabiju to, jak budu blej, tak jako bez problému. Oh, aha, ne, dobře. Cháp, mám tvůj to vsek. Jdu ještě na to zadní molo a můžem pomalinku vět. Mrknem se, jestli na mapě někoho uvidíme nebo ne. Taky dobrá starice. Taky v ty savy. Kdo ví, jestli mu to nekupuje. Nekupuješ? Byl to Andrin? Kdo ví, jestli mu to... Tak. Tak určitě, že jo? Nenápadně hlavně. Hlavně nenápadně, přesně tak. Vhodně. Máme krásný západ. Se musím odnaučit. Hani, tady u mě je hodně lootu, tak pojď. Jo, ty jsi tady. To je to, jak jsem. Výborně. Ale to se poznává dobrý křičík, ne, že ne? Štičet? Já pořád. Pěkně. To se jako zase neboj. Víš, že ty britky jdou na Blade do kyblíku, ne? To jsem pak nevěděla, okej. No, to... Prej, mohl by si aspoň za ty holky jsem tam zaplatit, wow. Jen co má, to se nestane. Já mám pocit, že mi na to bylo kukuky. Budou kastomky, tyjo Tomino, říkala jsem, budou v pátek, dneska jenom piráti, takže, ale v pátek budou v těch 9, takže, to jsem četla tu zprávičku. Tak, mrk. Nádraží dáme, ne, Kage, já dneska nádraží určitě dávat nebudu. Já jsem včera připěla s kukukukým, ale dneska už tady mám, zase, kávičku. Čajíček a tak. A dneska určitě ne. Tak. Začala se nám stmívat. Každopádně, není tady někde okolo bouřka, což je docela cool. 20 minut a pořád se nejede. No, ale my nikam vyloženě nespěcháme, navíc máme dole korbu, takže... A 20 minut s odpočtem... To není ještě... Fuh, 20 minut. Není čas ztrácet tady... čas? O tom žádná. Prej, přejdu až. No, ale nejde, no. Takové, jestli teďka nanosíme struky a pak budeme muset zase změnit na brigu. To dáme. Ještě zavřem do klece hned. Co? To dáme ve třech. No ale to nechcem hlavně. To dáme ve třech. No jako dáme, ale je to složitější. Nemám jak tomu. No a. Potom to zkusíš. Challenge. Prý trochu challenge. Hele! Ráda bych tě tady steleportila do včerejška, můžeš si to vyzkoušet. A pak se zase vrátíme k tomu, že vezmeme menší. Ale korbosávek se vrátí, kde je? Já jsem nastavil v rumce kam zrovna může. A je na mobilu pořád. Něco má klidně pošli, když to nebude. Možná fakt nemoc. Ale on může i pozdravit. Špatně. Lucinko, mám tě pozdravit od Luky. Oh. Jo. Děkuju. Co ještě něco? Jak to tady bude? Někdo je tady. Ale asi bez... Nebyte emisarky, já to si možná na tom Flameheartu vidíš, ne? Preinspiruj se, ok, já si to potom kouknu, protože nevím, jestli tam hudba nebo takhle. Tak. Ale tady vůbec není žádný dřevo, já jsem z toho nevěděl. Prej není, aha, ok, no, tak se díváš do špatných barelů. Jako... No, prostě... Koukni se do toho, kolik to tam je. No, kolik tam toho je, jako. Ne, teď nejsem na lodi, jdu ještě na poslední tu. Nejsem na lodi, asi ne. A pak pojedem. Jako jestli tam není víc jak stovka, tak nikam nejedem, jo? Je ti to jasný. Aha, děkuji. A počkej, kdo bude řídit? A kdo bude ty řídit? Vůbec nevíš, já nevím, kdo bude řídit, to mi je úplně jedno, kdo bude řídit, prostě se nikam nejede do té budu. No tím pádem ten, kdo bude řídit, tak tomu nevěříš.
Tak, já jsem si žilucinka. Výborný návěh na to stát se nekompromisním pirátem. A řídit můžu klidně já. Ty schodím kotvu jako a pojedeš výškam. Aha. Aha. Jo, takže si budeme trochu princes? Ne. Je bucket to sick. Já si jenom vezmu slupu a budu za... Aby jsem si dělat ty alianci. Tak. Tak, poslední surky. Já právě myslím, že chcete jít ty aliance, víš? Jo, nakonec zase... Malo lidiček. Malo lidiček. Tak, tohle se nedám. Prostě když se domluvíš, tak se domluvíš, tečka. Pak už to jsou jenom výmluvy. Tak. Oh. Mňom. Tak, kuličky. A půjdeme na to. Ten Flameheart tam pořád tak jako krásně kouká. Tak. Prej, kolik je tam... Ty. No tak jako... On vůbec neví, z kolik dřeva jsme vyjížděli včera. Ne, nevím, no. Já tam dám ten quest, pojedeme asi jako první na quest. A tam nabereme další dřevo. Ona mi vynadá za to, že jsem tady nebyl, tyve. Slyšíte to, ty. Prostě... Ale, co tě na tom překvapuje? No, u ní nic, ale ty bys se mohla třeba zastat, že jsem tady nebyl, ne? Já se přiznám, že jsem to... Popojede. Jsem jako ololo. Za 8000, dobře. Tak já na to připravím. Pár chvíliček, své hlasivky. A vlítneme na to. Já bych tak strašně přála, aby jsme vyplouvali za dne. Aby jsme krásně viděli a tak. Tak, teďka já tam dám ty poslední surky a zkusím jít do té kajuty, kam Lucinka dávala loot. A zkusíme ten quest posunout. Tak můžem, kam pojedeme. Mám veľa banánů. Máš banánů? Milion? Prostě ne. A co ten korboslávek? Korboslávku, jak jsi na tom? Slyšíš nás aspoň na mobilu? Tak, a já do teda ten quest tam dám. Moment. Teraz 500, mám sama 8,5. Chápu, rozumím. Tak, takže. Tak, tady jsou ještě něco. Chceme tam dát, co tam chceme dát? Dirty Shark a Mad Paro, to jsou asi ostrovy. Tak vezmeme Dirty Shark. Já bych jela hledat poklad, mě strašně baví hledání pokladu. Já si myslím, že to je tady, i když, no, nevím. Ale ty poklady poklad jsou... Poklad najdeš strašně rychle, no. Ty najdeš jako kdyby v každé, nebo v každé. Přišlo mi jako, že jsou častokrát ve flaštičkách a tak, co aspoň jako jsem pozorovala. Takže budeme sbírat flaštičky, oni se lesknou jak třeba truhličky a tak. Jenom to zvedneš a je to quest. A tady jsem lupla už tady ten náš quest, tak jenom poprosím, jestli mi do toho ťuknete, ať mrkneme, kam máme vyjet. Já si myslím, že to bude teda ten, co si Shark, ale pro jistotu. Jo, tak já to potom najdu na mapě, jo? Jo. Tak mapa. Jsem jako si připraven, jo? Tak. Jaj, výborně, máme to. A jsem z toho otevřela, tady klec. Tak, mrkmer. To máme za sebou a jdeme se podívat. Ale podívej, kolik se nám tady... To je úlet, mně se tady prostě udělalo strašně moc questů. Tak zase vyběhneme nahoru a zase na ostrov. 6 questů tady z toho. 6 questů? Asi jo. Tady bude ololol. Já teď jsem dělala teďka ololol. Ne. Ne, my jsme tě neslyšeli. Fakt? Jsi dělal sranu? No. Ne. Nedělal jsi. Ne, fakt. Hani, fakt. Okej. Okay, ty si řekl, že se připravíš? Asi jo, jsem dělal chlap už to tak. Ale jo, ještě tak procítěně, to není fér, no. Okej. Okay, tak jo, fakt přisám, že jsem to udělala, ale asi jsem nezmáčká poštu tolik. Tak jo, tak znova lépe. Tak jestli jsi ready, tak já si taky teda po druhé. No, ale teď teda jako nevím s tím procítěním. Tak jo. No. No, výborně. Tak. Dobrý, sítá nám. Výborně, máme. Tak ale kam pojedeme jako první? Tady je to teda ten... Sídokrest. Asi se to zakroužkujeme. Hele, Luciko, já bych vždycky četla názvy těch ostrovů a zakroužkuje ještě po mapě. A pak se podíváme, co je nejblíž a pojedeme to asi systematicky. Jo, když budu vědět, kde to je. Já to ještě hledám, víš? Petefe, to vůbec mi nechutí, jo? Jak to?
Ale jakože no joke. Nebylo jsi ještě tady to druhé, jak? Ozna si ještě jednou stupňu. Mám. Super, tak jestli na tom uděláš Marku. Mám tam kroužek. Jo. Ale to bysme tam mohli hned jet, ten je strašně může. Blízko. Další je Mermaid. Mňam. Ale já bych radši to... Já bych radši jako odjela na ten osob, protože my si to potom tady na to nakroužkujeme a dopadne to jako minule. Ne, pak se to kde jsme byli a kde ne, víš? To ne, ale já jsem si říkala, že když si to teďka právě zakroužkujeme všechno a pak jenom budeme odkroužkovávat, když pojedeme od tam. Že by to mohlo být jako kdyby takhle, že bychom to, ale jako, zase, jestli to chceš jinak, je pravda, že ty jsi u té mapy. Mermaids Hideaway. Tak, znova makej, tak takhle to jaké nefunguje. Running simulator tohle. I ženský na lodi. Ale co s tím Korbuslávkem? On se vůbec neozývá. Ne, jde mu nahodit internet. Oh, ok, no ale tak... Mermaids Hideaway. Jo, tak ten je hned pod tím. My máme tu Galeonu, to je jako horší. Tak, další je co teda? Sharkbait, go. Žádný čistý kraken. Prejď se krakena. Ano, ten další je co? Další je... Snake Island. Ano, mám. A další je... Lagoon of Whispers. Vlastně ne, to ne, tam. Robím klip, přesvěď se. Byla si tou demotivací, že jsem ho dělala po druhé to první, tak o jsem procítěné nebylo slyšet, I don't know. Fail it all along. Fools Lagoon. Two times. Ne. Ale já už teďka nepamatuju moc něco. Lagoon of... Ne, Snake a... Island to bylo, si myslím. Nebo ne, Houby, to bylo tam předchozí, že? Jo, počkej, já se podívám ještě jednou. Podívej se, jestli to je který Lagoon of Whispers, jo, Lagoon of Whispers. Jo, dobrý. Ale to jsou tři ostrovy, které máme hned tady pod námi. Jo. Jo. Krásně. To je dobře, to je super. Tak nikdo neviděl chat. Ještě něco? Máme jich teda 1, 2, 3, 4, 5. Ještě 6 jich bude dohromady. Ještě Crescent Isle, tak. Ježiš, tam je angličtina, to je. Co to sakra? Pozdravuji ty tři. Brxo, ahoj Piškote. Už si pamatuju, že tak říkají. No, Piško, nezdar Brxore. Prosím tě, Hani, Crescent Ice. Jak se to píš? Co, z Crescent? Crescent. Asi, nevím. Ta výsobnost mi připadně. Já jsem tady totiž našla Survy Islay, víš? Ne. Survy. Tak, jsem jako just for you, a dneska už to nedělám. Tak. Dneska to nedělám. Na mikrofonu, že by ti to odfilo trvalo. No, jako je pravda, že tam mám teďka novej filtr na mikrofon. Odfiltrvává nějaký noise a tak. A kvůli té nové grafice. A je otázka, jestli jsem to od té doby dělala. I don't know. Zajímavý. Tak to si možná vypnu, když tak přemýšlím. No, to bude možná tady. Tím. Je to možná przní. Tady ten. Je to pěkný, problém je čer na ten komputer. Že? A ticho. V té době jsme hodně slyšeli. Takže spell zone. Takže co teď? Aha. Teďka ještě Boulder Cay. Ještě mám hledat, jo? Ještě jednu, no. A to je poslední. To už bude sedmý. Tak, ok, takže já si myslím, že jsme vyjedem na ten první. Dobrý, tak mám všechno. Tak a ten první půjde jakým směrem? Máme tady tři, máme tady ten Crescent Isle, pak ten Sea Dogs, Lagoon a Mermaid. To jsou čtyři tak. Ostrovy, které jsou tady vedle nás prostě. Jako zmizel Flameheart a je tam fortka. Ale to asi teďka nechcem. A zkusíme teda tady toto. Takže první pojedeme, jaký je směr?
To je jedno, něco vyber asi. Pocitově. Tak pojedeme nahoru. Tak pojedeme nahoru, takže... Stoč to na mezi Nordem a Westem. To je pravda, tak ho někdo udělal. To znamená, že se... Počkej. Takže mezi Nordem a Westem? Jo. Taky. Takže, okej, okay, takže dáme kotvu a malinko to nasměruje. Šance na Krakena, třeba ten filter dostala výš, tak to zkus Lolo položit níž. Jaj, to zase, kávější dívči. Když tak, Hani, ty budeš řídit loď, tak si rychle podívat na mapu. Jo. Máš to tam krásně najetý. Děkuju. Jo, je takže to tady ten nahoře. Tři, jo, ten kreš. Jdeme na ten kres, abys věděla. Jo, super, super, děkuju, děkuju. Ne, úplně perfekto. Takže tak akorát ten pokosavek mě trošku to, a teda je pravda, že ta šance a teď už no. Přišel tady. Cože? Jako no, na Discordu, i víš co, já to nevidím, víš, já Discord mám jako kdyby pod hrou. Takže... No tak. Jo, Jacky, ale budeš to muset zvládnout sám s těma, tady s těmi, já nevím, jak se s tím pracuje. Já si myslím, že teď máme klidný moře, uvidíme, jak budeme mít větřík a vrazíme. Jak tohle vůbec tak funguje? Jako hele, když půjdeš k tomu zadnímu, tak to točíš do stran. Ale jak? Véčkem, tak je tam, jo, jo. Jo, aha, počkej, V a S, jo. A ten vítr... Podle toho, jak fouká, to tak tam jak... Dělá, otáčíš si. Aha, Dčkem a Ač. Jo, jo, tady. Aha, jo. A tady to je co? Tady to je nahoru a dolů. Jo, jo, dobrý. OK, tak proč tak zase? Tak, já se jdu podívat. Jak jo, já jdu. Já si to asi budu kontrolovat. A jo, víc hala, protože já to potřebuji totiž asi vidět, hala. A asi to nebudu vždycky stíhat, tak si budu křičet. Hlavně, bacha, jsou tady skáličky malinký, jo? Hlavně musíme tady mít někoho, kdo udělal toho Flameharta, předpokládám. Snad Kraken bude projít. Tamhle ten ostrov před náma, to bude určitě on. Já si tak myslím, tak se ho drž. Jo, držím. Jo, tak, až potom budeme připravovat, tak dáme plakty na půl. Na Včko. Cože? Halo. Toč to. Toč to doprava. Háže skála. Toč to doprava. Já nevidím, Ty máš gumičku zase, jo, na ruce, ale celíš se do ruky a bude to bolet. Velká skála. Kde je skála? Ne, dobrý. To byla skála daleko. Tak. Uvidíme, jak dlouho to bude fungovat. Tak já se doskalně kouknu. Na který, že jedeme ostrov? No, teď už nevím, protože... Toč to do... Prava, na druhou stranu, jo. Co to přejeli? Oh my god. Ty jsi to otočila na špatnou stranu. Jo, asi jo, no. Co si budem? To je se to... tak stává. Ale to je prostě, já nevím, no. Tak, a po pravici, co budeš mít ten ostrov, tak ten to je, jo. Jo. Já jsem se jako vědomá, který to a nevím, jak jsme byli schopni přijet tak rychle, ale jako asi jo, no. Tak, krásný dobrý večer všem, co jsem dneska, ještě nestačila... Teď je rovně, pomalu. Počkej, rovně? Jo. Ať objede tu skálu, tamhle ten ostrov, to je před náma. Ano, tak jako blíž, ne, chceš nebo? Jenže, ou. Ach jo. My jsme změnili směr a Jacky se změnila. A teď máme na... Takže prostě jedeme na ten rovně blíž. A chceme to také dát, to zábava. Husí. S váma to bude těžký. Husí. Proč? Proč s náma? My jsme byli domluveni na jakém ostrovu, že jo? Ne, že s náma to bude těžký. Tak. Já se budu dívat na tu mapu, protože jdeme špatně, že jo? Of course. Proč? Teď jsme mohli jet na ten Steedo. Taky ne, hola, hej. Víte co? Počkat, co děláme? Já vás nechám do toho být. Ne, v pořádku. Tak, můžete mě invnout. Jacky, jsem bude trošku trpět. Okay, budu, no. Zpátky, cesta tam a zase zpátky. Ale, jděte tomu pomidu někoho jiného. Teď můžeme jít na ten... Okej, okay, Jacky, jsme, chop se toho, dobře. Tam jsem. Víš, a my tě budeme... Říkám, že má rozhodovat jeden. Tak mě rozhodovat budu, máme teďka problém s kormidlem. Teď už není. Kordlidlo moje, nesa.
Dobře, tak kormidlo si převzal Jackison. Plachty dáme na půl, se blížíme k ostrovu. Dej si, zadní plachty si budeš šéfovat. Svoje. Vědně jako. Ne, počkej, máš za sebou ještě jedny. Máš za sebou ještě jedny, víš? Já jsem vzala tady ty u kormidla. Máš to tam? Co mi to seklo? Hlavně křič, až budeš chtít vytáhnout. Asi musí, právě. A už asi doleva. Točíme to, nevím. Když ne, já ti do toho nebudu kecat, promiň. Štočím, neboj. Asi jo. Narazíme. Tři, nenarazíme. Musíme imitovat po tomu korvu. Dva. Co, tři, dva, jedna, kotvu, jo? Jo. Tři, dva, jedna, teď. Já se vidím, co bude stát tak Lucie. Problém s korvidlem? No to taky. Máme se příjemně, co ty? Co zase já? Hele, musím ti jako nechat, že jsi to teda jako zaparkoval pěkně krásně blízko. Cože? Chtěl by ne. Lucinka se na něco ptala, ale já jsem nějak... Tak, ten korba, tak invitnem ho. Já už jsem mu posílala, ještě jsem se ho ptala, jestli mu to přišlo, neodpověděl. Aha. Takže tady evidentně zase není. A jo. Tohle fakt není dobrý. No zatím to neřešme. Tak. Do toho někdo střelit, ty. Tak, takže se jdeme podívat, co tady máme dělat. Mhm. Který to je? Tak, je to ten první. A tady by měli mít dva bosové. Kapitán Devilskis Davies a kapitán Mary Berry. Ale asi budou někde... Musíme najít. Dobře, takže jsou. Jdeme hledat. Tady toto teda není poklad. Toto je evidentně, že máme tady najít kapitán Jazab. Tak určitě. Jestli to chápu správně. Nemůžete se zastavovat přes plachty, je rychlejší reakce v případě nebezpečí a když už zastavíte přes kotvu, tak vytáhnout plachty a kotvu a být připraveni na odplutí, než vlítnete jako zvířata na ostrov a někdo hlídat. No, kdybysme... No... Jsme potřebovali toho korbosávka, abysme přibyli na ostrově. A Jackie je na lodi, takže teoreticky hlídáme s Lucinkou, tady pošéfujeme kapitány. Co mi jiný zbývá? Ale s těma plachtama asi jo, no. Vytáhnout plachty a kotvu, jo. Tak... Co myslíš, že dělám? Prosím pěkně. Dostanu. Já si myslím, že to je, že se tam respawnujou postivci potom. Nebo iron. Asi takovým matně, možná. Teď jsem jich zabila asi. A boss tam není, ten má červený nápis většinou. Au, jau, no asi umřu. Prozicky přijede loď sám, vytáhne kotvu. Tak. Ha, tady jsou surky. Tady po pláži. Do prčic. Sakra. Jsi mrtvá. No ale jich tady strašně moc, hrozně au. Já už nemám životy, že jo. Aha, jo, tak to budou vlny tady těch kostivců a pak se respawne boss. Takže my budeme se několikrát zabít, ale jsme na dobrém místě asi. Takže to už je ono, chci. Jsou ty píš takový, že s modrýma. Jo, tak to musíme prostě vyhnout. Jo, tady zabijí celou dobu, no. Tak. Se objeví nový. Au. Tady jsou další, pojď. Au, boss. Co je? Bups. Ty to mě nastřílej, ty. Ty to mě nastřílej. Není. Tak. Já si teda budu tady zatím kolem lodi vybírat a... Tady po pláži jsou surou. Hele, ty, tady ti kostivci... Ale oni jsou na denním světle, takže asi dobrý. Různý ty kostivci se musí dělat různý věci, někteří jsou, že se musí namočit, jinak se nedají zabít. Tady ti, kdy jsou ve tmě nebo v jeskyni, tak se musí posvítit lampičkou, jestli se to pamatuju dobře. Takže... Takže naštěstí máme den, ale kdyby byla noc, tak to by byla taky Leranda. Dominiko, krásný, dobrý večer! Lodi vaše, všechno, resujete si, jojo. Tak, zabij toho čuníka. Ne. Čuníci jsou kamarádi, ale jak se máš, Domy? Jak užíváš? Jak chvíli ten
čuníci jsou tam. Počkej, já ho zkusím odprásknout, stojí od něho dál. Já zkusím odběhnout a zkusím ho snipenout, jo? Jo, dobrý, nejsiš. Sakra, tě jsem vedla. Ne. Tak, dobrý, je vyřízený. Jo, už je down. Tak. Ale už by to chtělo toho... Korbu, no, chtělo. Tak, tohle si, jo, dobrý. Tohle jsou zelení, ti nesmí přijít do vody. Jinak se healujou a nedají se zabít. Ne, jo, to je moc daleko, nebudu to šišit. Tak, pojďím dát. Včera jsme zjistili s jedním těch lidí, že hned na poště, tak se o týdnu vyzvednu, jak se má. Jaj, tak to mám radost. Oh, tak a to je první kapitán už, nice. Zabijeme postřáky a dáme se do kapitánu. Tak to mám radost. Já jsem včera viděla tu dečku, to se... Kapitán je mrtvej. Nice, jo. Ale já jsem taky mrtvá, ok. Utíkej, já se je tady zkusím zabavit takzvaně. Nebo potřebuj... Začíná noc. Zkus sudy. Sakra, no není tady žádný jídlo. Není, Jo, tak dobrý, to... tady. Hele, oni někam jako my v úzovkách ponespěcháme, pokud nepřijeli vyložně. My si je můžeme ubít. Tak. Tady jedna ta lepka. Já nemám nápoje. Bacha, jde po tobě další. Jo, pojď. Já si ho tady zmizím, doufám. Už jsem tu. Tak jo. Good job. Tak, každá jednu lepku asi. A pak se tady vrátíme pro surky. Já si myslím, že to máme hotový. Tak. Tady už mám někde nic. Počkej, tady se ale... Ne, bacha, tady je ten. Oh my god, dva. Tak snad. Zdrhej, prostě, utíkačka. Jackie, jsi nepodařil se ti najít tu surkovou medinku? Nevím, kde a jak vypadá, což asi tak. Já se proto zkusím vrátit, to máme naváře na palubě, jak se nechal vystřelit. Tak, postupnými krůčky. Co myslíš, že si beru, jako tady mám věcičky, co si můžu vzít? Akorát ten korba vůbec neodpovídá ani tak, tak já přemýšlím, jestli nevezmu někoho jinýho. Tak, to se nanosím, asi prvně to bude jednodušší. Hello. Tak, budem to asi tady třídit sem. To je... A nejs, máme dvojku. Jo, on ti honí, počkej, já zkusím odprásknout, jo. Běž od něho dál. Hello. Já jsem se netrefil. Jo, počkej, já nemám náboje, tak promiň, neodprásknu. Tak já neprostu. Okej, au. Jo, vojícky. Tak. Mám počkat, nebo? No jako, s lodí prosím, jo, protože ta surková tu je nutný přinést. Ale... Já už uvidím. Zajímavý je, že... Jídla tady bylo fakt docela málo. Ale ta surková bude, tak uvidíme. První smrt, nice. ale tak... Já se teďka nemůžu dovolit ani tady potkat hada. Tak, vezmu tohle. Mňam. Trošku dochroustáme HPčka. A tady to vezmu pak. Už to vypadá, že to nějak bylo. Jaj, nice, ok. Uvidíme na jak dlouho. Uvidíte je zpátky mezi živými. Tak, můžete zkusit teď ten invite. Lucinko, zkusíš to, co to sakra bylo. Tak, já to dám tam, budu s ním chodit. Budu to plnit věcičkama a všechno si tam narveme. Tak. Mňam. Tak ještě se jednou vystřelíme. Tak. Na tak nepadněte, ještě holahej. Okolo holahej, krásný, dobrý večer. Tady někde byl, jo. Tak jak už jde, stále víkend. Aha, můžeme jít. Doufám, že v pohodě. Korbo? Tohle, ne, nestřílej po mně. Prase ve vodě, říkám si to. Nikde jste neviděl žádnou loď, jo? Zatím jsem neviděl nikde nikoho. Idlajve, krásný, dobrý večer. Dobrý večer, Vananová Hanko, jak se máš? Užívám neděle, hele. Parajeme se na piráty, takže, výborně. Fajn, co ty? Ráda tě tu vidím. Depky, Hani, depky. Jaj, to mě mrzí kolo. Tak snad bude líp, ještě to zaspat. Tak, a rychle nahoru. Zítra zase práce. Víš
Jirečku, krásný dobrý večer. Tebe jsem tady dlouho neviděla, jak se máš? Tak. Běžím. Tady vysosám poslední sudy asi. A tady jsou ještě nějaký možná. Nice. A takhle na každém tom ostrově, kde budeme dělat questy, tak budeme mít surky a pak ke konci až to odevzdáme. Můžeme mít zkusit nějakou strašně zlou věc. Což ještě nevím, co bude, ale to nevadí. Tak. A je tady nějaký tajný vchod. Ještě sosám. Já to všechno dávám do té surkové bedny. Takže to tam bude mít krásně přichystné. Práce. A přes víkend to blbě povinné testování bude. Jaj. Chápu. Tak, ono nám přesně ten týden. Mám se dobře, co ty? Taky tak. Užívám večera, hele. Hele, tady je něco, tady leskne. Cinko, to bude nějaký quest, určitě tady možná ještě na kopání. Ne, tady je Česka. Cinko, dostaneš se za mnou? Tak jsi měl vyskočit trošku, víš. Kdybyste se měl zase tady za mnou, tak by to bylo... Lucinka je tady, výborně. Já jsem tak, tady. Tady zatím je Čestka, kapitánska. Já tady plním tu surkovou, jakože za Českou. Co to je? Tak můžu to? Můžu ji naplnit? Ne, tohle plním, ale tady tuto, jestli bys vzala. Dala na to. Nebo jestli ho chceš uplnit? No. Co chceš stýš? Jo, já ji vezmu, ale že mám u sebe, jo, počkej, teď na to nepotřebuju místo. Tam můžeš, to jsou si Fkem. Jo. Já tady ještě dolutnu tak posledních pár sudů po cestě a jdu na loď a můžeme odjet na další ten. Teď jsem přišel z práce, ještě odpovídáme jeli, ať toho mám zítra trochu méně. Kam jsem to běhla? Ne, pomoct. Kam jsem to běhla? Ještě práci, teďka. Jaj, tak... Co jsem mrtvá? Dobrý, už jsem mrtvá. Dobrý. Žiju. Počkej, já jdu za tebou, protože tady jsou nějací, jo, tady jsou totiž kostičky. Jo, já jsem běhla totiž do blbý, Ty jsi možná aktivovala, nevím, ale to je jedno, utečeme. Všechno jsme jim tady vzali a utečeme. Je všechno, jo. Tak, jo, pak, jako, skoro nic nezbylo. Jsme našli jednu bedinku ještě, ježiš, já vidím možná, ale loď tady nalevo. Nebo to je ostrov? Já jsem teďka taky chtěla říct, no, že možná. Ale asi možná je to ostrov, já si myslím, že ten outpost tam má. Budeme si to hlídat, tak. Budeme průběžně vracet věci na outpost, bude se nám načítat emisárka, ale zároveň o nic snad nepřijdem a prostě budeme si to dneska kontrolovat. O nic sem nepřijdem. Karboslávku dostal invite? Měl jsi tam i ode mě a i od Lucinky už asi dvakrát. Jo, jenže mi to tam padlo a teď zapínám znovu asi o tých. Mně se to nechtělo pak zapnout. Tak, tady jsou surky. Vidíš snad někde někoho? Ještě se mrknu. Takže všechno je tady. Já nikoho nevidím, jako. A můžeme jít na ten další asi. Nikde nic. Ne, já jsem si to spletla s ostrovem. Ne, tam je Holanďan. Tady, ne, počkej, to není Holanďan. To je slupa. Tak, můžete zkusit ten invite. Takže jo, je teď tady někdo. Někdo tady je. Tak vydržte chvilku. Uh-huh. Klidně mu invite, jako oni nejedou na nás možná. Prostě pojedeme asi a nemáme důvod na ně čekat. Já i vám to tak hezky svítí, koho je to loď? Prosím, celá supa bez emisárky, idioti. Já si myslím, že já můžem ignorovat, jako teďka. No, ignoruj. Prostě jedu na další ostrov a snad, nebo snad se snad čekují za chvilku. Od křížku ke tenhle ostrov, ať jsem zbytečně potom najedem znova. Korbo? Ano. Přišlo se to? Jo, už se pojím. Tak mluv, ale. Já už dneska nervózní od rána, veď. Lucinka tam má divoku. Tak. Takže kam? Teďka pojedem, počkej, já se jdu podívat. Teďka bych jela, hele, na sau. Otoč to na jih a pod nama je si do kres. Další ostrov. Víceméně přímo, když se otočíš na sau teďka, teď jsme teda trošku popojeli. Počkej. Southwest to bude. Southwest, ok. Mm-hmm. Prostě to otoč na south a pak trošku mírně na west. Myslím si, že budem čílo asi zkontrolu, kde je ta slupa. Bude za náma někde. Tohle byl ten ostrov, co jsem si předtím myslela. To je southeast, ještě o trošku. Tak, jinak krásný, dobrý večer všem. Jsem dneska ještě nestačila ty zdraví. Jo, pamě, máte pamě hozně. To bude tamhle ten ostrov. Asi nevidím, oni budou někde.
Já se tím podívám, jestli jdeš dobře. Tak máme party s větrem. Já nám jaký vítr. Ne, teď. Vítr je úplně špatně. Tak já tě stočím aspoň. Plachty stočíme doleva. Ať jo, Jacky se líp vidí. Asi ještě jeden info, to bude chtít. Tak. Ne, já už tě vidím. Já už tě vidím v nás. To napsalo nějaký. Jo, ale dobrý. Znovu rejoinuju. To předtím napsalo nějaký error totiž. Tak, akorát ty plachty ideálně do toho level teda. Nevím, jestli to mám stočit víc, anebo kouknu. Jep, víc, tak. Tak. Teď by to mělo být ono. Pokud se nepletu. Pravděpodobně. Jo. Jep. Bude to po pravé straně, by to mělo být. Tak. Takže ten malý, jo, po pravý. Jo, malej po pravý. Jo, on je hodně malej, to je pravda. Oproti tomu, co to bylo předtím. Tak. Jo, tady ten malinký, jo, to fakt vidím. Děka, krásný, dobrý večer. No, kraken, žádná trhlobu. Jen co má, neblázni. Krakeny. Mám to hodně, jak likviduju svůj teď už bývalý podnik, ale vidím to jen to konec pro nový začátek. Tak, něco končí, něco začíná. Tak, a to je ten tvůj pozitivní přístup. To je prýma. Korbo. Jo, sí do kres, výborně. Tak, já tam pak připrav se. Protože ať se teda zkusíme. Je někdo u ankru? Kdyby náhodou. Korba už teda je. Co tam bude? Ne, už mi to zase padlo, protože nereaguje. Cože tady budem dělat? Vytáhni úplně klidně. Já nevím, já jsem se ještě nedívala. Stůj! Vytáhni. Stát! Kotvu, no, nemám u ankru, ty vole. Já jsem... Nejíždíš na mě učinu. Ty vole, jsem neviděl přes to map. Jo, no to jsme měli polovat dřív. Tak já vezmu tohle. Šup, vyrijeme. Mrtvým se tady máme udělat. Akorát teda nevím co s tím korbou, jako tohle asi, jestli mu to takhle moc padá, je zbytečný. To je no. Tak, to je to škoda. Vezmeme vodu. Já tady teda ne, já neviděl to mělčinu, víš, tu lehko. No jo, ono se to blbě a některý mají dřív, některý později. Tady máme taky dva bose. Takže tady bychom měli mít někde vlny kostlivců, po až je zabijem, tak se objeví bosové. Což je tady, jich tady hodně. Tady to je malinký. Jo, tady ti nesmí do té vody, ok. Takže jenom bakát se nemůčí moc. Tak mi zjímějte se hezky, přátelé moji. Papa, polo a tělí. Krásný zbytek večera. A... Dipky odhodit někam za hlavu, mrtvý, když ono se to. Hele, tady je, tady jsou děla, tohle musíme pak dostat na loď. Já jdu. To no, jak chceš, ale to nemusíš klidně hned. Vidíme, co nám vypadne z kapitánku. Hello. To zatím můžu v tom? Je tady ten DJ, kdyby se chtěl připojit. Když už máme tu galeonu rozjetou, tak ať nemusíme měnit loď, ale ať jsme ideálně 4. Janka jsem dneska neviděla. Tak, Hudě říkala, že nemůže. Díky tomu pojede Anna, aby to slát určitě bude. Tak. Je, takže takhle, jo. Ta motivace je důležitá. Tedy na jedna, hodně, jo. No, to jsou. Same to. Že se nestídíte. Takže no, ten banán, jako neviděl to? Banán? Cože? No on ten normálně... Měl banán. Můžu se hrát tak včera. Můžeš nás musit najít, hala. Ale my teda nejsme vidět, protože nemáme Reapery. Ale já nemůžu ty kapitány zabíjet. Jak to? Nemáš ammo, určitě. Jo, musí do vody. Tak, tohle jsou ti, co se musí... Když tak kbelík a polívejte. To bude asi nejefektivnější. Protože jinak nebudou. Moc. Mrtvičky. No, to je blbý, že jsou to noti kapitáni teda.
tak. Šup. Zapálit nebo, jo, a nebo zapálit, to je pravda. Okej, okay, vedlete mě, prosím. Kde seš? Za tebou, je. Aha, jo. Zkusím, Lucinko. Ale okej. Ne, nemůžu, hodně. Okej. Okay. Jo, takže ještě nemůžeš, jo. Nemůžu, protože mě začne střílet. Já po nich hodím tohle. Jak moc chceš být ještě mokrej, tyve, hm? Já nevím, nebo bych chtěl být upojenej. No, tě to zase odpojilo, korbičku. Mm, já vím. Já nevím, jestli to... Nevím, jestli chceš ještě zkoušet. Los, jo, třeba bych se to proběhne ten... To je se pak víš, jakože se možná zeptám pak, aby jsme byli v těch čtyřech, no. Zkus ještě. Ale by to super. To by mohlo. Jo, tohle je, počkej. Zvalcuje. Au. To má to tak nestabilní, jakože to má to do bowlingu, nebo že to je přitížený želaz. Jo, vůbec, vůbec nevím. Tak to je obusnova anyway. Tak. Ve vodě jsou docela, ou, oh, ve vodě jsou docela řádně. Nemůžu ti poslat invite, protože to píši, že jsi tady. Tak tak, ty se musíš rejoinout, Korbuslávku. Hmm. To ale nepíši žádný rejoin. Já tě taky vidím, Mike. Nestřílej na mě. Někdo ti to nedovolil. Tak jak to vypadá? Já optala se. Zatím nijak moc. Hele, máme tam bouš. Už mi to hodilo, rejoin. Dobrý. Mě ve vodě, ale jakože bych věděl, že bych mohl do něj. On tak jako no, zrezne. Nebo měl by zreznout. Nebo zapálit by měl jít. Ale já už zapálný nemám. Já jsem na něho dělal dva. Hele, tady je ten druhý. A ten taky vypadá docela. No, to vůbec. Hele, já ho zkusím vůbec ještě polejit. Au. Ale jo, vypadá. Vypadá, ale... On prostě vydrží hodně víc než normálně. Ten, dáme si banán. Ježiš, já jsem netrtvej, nebo co? Já tě vidím, no, vydrž. Tak, zrovna jsem to nesí, zrovna jsem došel k tobě. Co? Teď dostávají, teď dostávají, jo, nice, jeden nedola. Tak, a ještě toho druhého, toho musíme dostat do vodního polí. No, protože ten ještě nebyl v té vodě, víš, a ten ještě... Já se musím jít dojíst, ale, protože to jsem dostala. Prošišno vyp... jo. Tak červíky ne, to není, mňam. A tady možná. Taky ne. Taky bych potřebovala. Asi musím na loď, jo. Já jsem normálně na tvrdáka na loď. Oni nezmiznou titi, a pokud není nikde... Teda nehlídáme si moc okolí, ale tady je ta bedínka, podívej. To si možná příště. Ale aspoň by ten kapitán mohl jít do toho, do vody. Jo, já ho poliju a i s soutěm. No zkusím. A on mě dává strašný pecky, ale vystřílíte. Tak. Pocákanej. Jo, už je zrzlej. Au, nestřílej po mně, tyve. To celá to bolí, jako má. Má jako hustou vampitku. Tak. Ne, teď je to... Tady není na ostrově, že? Musíme taky na loď. Nepoď u něj teď. Aha, jo, zdravám, díky. Nice. Good job. Ahoj, zajímavá hra, tu asi zkusím. Ti kosivci nejdou zabít kanonem z lodi. Tyrnala, hola, hej, krásný dobrý večer. Někteří jdou, ale tady ti to konkrétně se musí polívat, nebo zapálit. Jinak by asi nešli i tím dělám. Pěkně, to dělo je silnější, tak aha. Všechno jde. Tak možná, to je pravda. Tady už je to vybraný, já si můžeme jít. Ale stojí to koule? Jo, počkat, my jsme tam měli, ale to ne... Jo, super. To... Lepku jsem vzala jednou. Počkat, to je amokrejt. Amo. Aha, jo, jsem se to koule, to jsem době. No. Tak, a tohle máme, ne? Už, a nevím, kde. Jo, máme. Takže další je ten Mermaids, a je to ten další ostrov, nebo to je ten jiný? Tak, bude a budeme si to odklikávat, takže Crescent... Ne, ten...
Tak, Sea Dog jsme teď. Byli jsme... Tady ten, Crescent. Na tom jsme byli jsme ten Crescent. Jo, určitě. Takže tohle odklikneme. A teďka pod nama, na South, je ten Mermaid. Takže bych jela asi na South, Jackie Sna. South, jo. Když otočíš, tak je to plus minus pod náma. Jo, jo. Tak, o co v té hře jde? Hele, to je takový právě... Prostě... Se musíme trošku od toho... Ovládáš loď, hraješ se na piráty, kopeš poklady, zabíjíš bose, můžeš tady... Co já? A, the world is... Jo, mění se server. Ty, no, okej, to nic, to nás jenom... Hele, a máme tornádo. Tornádo a deja vu. Deja vu. Je tady PvP, takže potkáváš jiný piráty. Co se ti většinou snaží připravit o loot a potopit? Takáš krakeny, velký ryby. Potápíš se k vrakům. A sbíráš rybky a hele, tam je... Tak, anchor výborně. Takže tady vedle nás nahoru, je... Jestli se nebo slupa. Přímo vedle napravo. Nás na ostrově, jo? Napravo. Nebo. Jo, jo. Jo, jo, vidím. Asi na něj kašlem, otočíme to na ten... Na ten south a pojedeme. To je outpost? To není outpost, ne? Mám dojem, že... Aha, tak možná to je čerstvá. Nevím, svítí. Já si myslím, že to jsme viděli, to není... Ne, to není slupa, ne? Či? Já jo, si myslím, že to je slupa. Jo, je, je, je. Má jenom jedny ty... Karbovi to furt padá a to... Vzadu má tu plachtu. Ne. Nebo možná, počkej, já jsem... A je to outpost. Tak jo, dáme kotva. Mám dojem. Jo, narazili jsme? Joho, Rydia nehla, hej. No, teďka určitě ne a... Okej. Okay. Já totiž neslyším hru, víš, já volám přes telefon. A jo. Jo, zvedáme, jo, my jsme ještě nevypluli, aha. Jo, jo. Tak jo. Tak. Hele, ale počkej, zastavme. Potom tady ta. Pojďte to rozbít, ona se objevila teďka, jak jsme změnili ten server. Je zelená, to možná rozbiju sama asi. To je, z toho je drahokam. A počítá se to documentation. Aspoň jsme udělali chlojtu. Akorát já jo, tak možná mě pojďte prosím mě dopomoct. Dobře. Docela bolá. Já jsou tady nový surky, když už jsme u toho, jo, jak se změnilo server. Všechno je nový. Ohoho, když budeš mít plný HP, tak sama. To jo, ale já jsem neměla ty plný HP, bohužel. A nemám já ani taky, teď. No, jestli já mám nic. Ale... Víš, že za to budu skáčovat. Jaj, a tady je další surková bedna. No to je docela... Krba je ve vodě. Exotic skills, no. Takže... Oh, hej, tady jsou fakt zajímavé věci, jsou v dečkách. Tak. Já zatím budu hledat někdy by náhodou. Tady je to exotic skills. A jo, tady v soudku je. A jdem to zabít. Exotic silk, seklad, jo, tak. Pravda, ale fajn. Tak. Tak, jsem půl a jdu ti pomoct. Korba se nám utopí mezi tím asi. Tak počkej, na, tady vem drahokam, nebo jo, vezmu, to je jedno. Tak jedna musíme vzít bednu, jedna drahokam a nejme sami, co ještě je. Možná ty surky. Musíme mezi tím asi nastavit na vítr. Docela dost magických koulí, jde. Kukukuky, hola, hej, krásný dobrý večer. Tak jak užíváš neděla? V závěru víkendu. Tak, jsme neměli ty plachty, plachtu máme každou jinak. Jo, to se ne... Hele, ještě nevytahujte, já nevím, jestli přijde korba nebo ne, jak tam je. Kde máme ty? Jo, Lucinka, to... No, si zase tady do kajuty, to je pak na outpostu docela blbý. Tak, ty si los můžeš dát, to nejsou ty, ty dáme sem teda. Já stejnak vždycky, když jsme na tom outpostu, tak to tahám někam. Nelupe vám tam něco? Jo, lupe. Máme jsme poloviny a máme spodní kajutu pod vodou. Oh, jak to? Protože když jsme se rozjeli, tak... Děkuji, já jsi byl na lodi, prostě nešel zkontrolovat. Protože jsem otáčel a neslyšel jsem to upřímně. A to tornádo máme vedle.
Já tady toto taky ještě podvědomě neslyším, jakože, nebo respektive bych se za chvilku asi uvědomila, ale je zajímavé. No, asi bychom se potopili. Ne, bychom si, hele, to tornádo je fakt tady přímo vedle nás, jako jo. No, zase chceš no, jít tornádo, ne, zase chceš se no, potopit. No, to, že jsme tři, to je věc druhá, no. Tak, jdeme teda asi na ten, to byl ten South, že? South by tam měl být. Děkujem, by the way, mrk. Takže Anka. Tak. Takže jdeme dát tohle a vyrážíme. Co ta slupa vedla? Kontrolovali jste to někdo, je tam furt. Na tom autobusu. Nevím. Jo, je tam. A už to jich dnes není. Co je zase tohle? Tady je. Teďka se tam točíme. Ale tady je asi další. Je tam svítí. To už je asi jedno. Jaj, počka, tady ještě lepka. Nemají... Tak chceme vzít. Podívejte, tady svítí a člun je tady. Dej, tak ne, já nevím, co? Nemusíme zastavovat, já jenom říkám, že to tam je. Ach jo. Ne, asi na to kašlem, ok, jedem. Ok, takže tak. Esko, zpátky na ten ostrov, co pravo. Tak, a to je ten Mermaids a tam bude taky kapitán Loot Please Roberts. Tak jo, takže jdeme dát kapitána Loot Please Roberts. A já jsem se ani nedívala, jak mám emisárku, skoro na trojice. Ok. Tak, jsme, jo, jdeme dát magický koule. Mě strašně vadí, že neslyším tu hru. No, to je naprd, no. Musíš vydržet do února, ne? Ještě naště ti dojde. A ty máš ty sluchátka teda úplně jako, nemá žádný no, špunty nebo no, tak. No. To bych pak neslyšela, ale vás, že jo? Jo, vlastně máš čas. Jo, vidíš. Tak. Já to zkusím ještě nějaký věci vykoumat. Tak, šup. Připravte se. Já dám plachty už na půl, my máme teda úplně rozhašený, ale... Před každým tím dojezdem na ten ostrov by ty plachty prostě měly být na té půlce, aby jsme tím brzdili a pak to prostě... To můžeš stáhnout dojít sklidně. Jo, teď už je ono. Tak. Ale jedeme, najíždíme strašně rychle na ten ostrov. No, protože nemáme ty plachty. Teď... 3, 2, 1, teď ankr. Jo. Nevím, co je ankr, ale pak to jsem dělal asi kotva. Jep. Tak, šup. Tak. Sice není to moc blízko, ale nehodlám riskovat. I když ty... Máš tam hrozně mělčinu, že jo? Srdče, přišli řečíme tě... No mám to těsně na ty mělčinu. Tak jdem. Ten korbeslav furt nic. Tak. Jsou tady hele presátku. A co tady? Zase kapitány zabijíme, zase kapitány. A tady je dokonce i quest, hele. Tak se můžeme mrknout, jestli tady nemám něco popat. Ale to nás možná pošle zase někam jinam. Tak ukáž, co to bude. Možná to je tohle. Já nevím, jestli to má tvar toho... Zůstal někdo na lodi? Ne, teď někdo. Jsme se podívat, jestli to tvar toho ostrova. Myslím, že asi ne. Já zase slyším... Oh, ale já vidím tu slupu. Tady jsou slupky. A ta slupa jde na nás teďka zrovna, jestli vidím... Nebo je pořád na tom autostu. Oh, hello, pane Červený. Au. Jsme si ale hlídali, jo. Co je tohle? Já nevím, kde seš. Já tady zrovna... Jo, svítí tady to au. Červeně. Svítí to červeně. Hm. Tady je strašně moc jídla. To je dobře. Nějaký pán, takovej divný. Jo, tak to bude ten boss, co potřebujeme zabít. Tak jsem našel, ok. Tak my půjdeme polínko za tebou, ale Amo, tak je tady. Teoreticky, kde ty seš? Teď potřebuju vědět. Korvo je zas dole, to nepůjde toho. To je, jsem to vypadat. Jestli tak... mi to nepůjde, tak tam zapnu teď přes data na telefon. Okay. Ne, to není ten ostrov, Haničko, takže já jdu za váma. Jo, ty zkontrolovala ten quest, co jsme dostali? Jo, ostrov, super. Tak to pak případně může mě... Ono to často posílají nám. Tak já jdu za tím musím... Jackisnem. Och.
Teď nejsem na tom. Je kousek jo. Na u pláže je. Aha, tak jo, to není boss, ale to je mejtka a tu můžeme společně zabít. Budeme s nimi drahokam. A počítá se nám to zase do commendation. Tak to se zabijeme všichni společně, ale my jsme všichni tři, protože jinak nás to zabije. Ta zlupa mi tam trošku znervozňuje. Ale vypadá to, že ona stojí na autu. Počkat, než půjde za náma, nebo? Tak kdo? Nebo co? No jako, chceš počkat, až půjde za náma, tata? Ona nepůjde, ona je na místě. Do toho dostáváš damage, nebo od toho dostáváš damage, do toho sekáš. Je ta. Jestli jsi myslel tohle teda. Jo. Ještě vydržte. Vejce v ledin, ty pojď. Ona tam stojí, ona tam stojí a tam to vedle je Holandian stojí, velký. Jo, tak pojď ma. Fio, slejta. Jo, no. Mám to asi docela hodně. Jo, dobrý. Hotovo, tak a musím najít ty bosáky, možná jsou nahoře. A máme skoro trojku emisárku. Tak, ten Holandian jede spíš tady na tu slupu. Chytat hady, jo? Jo, tady můžeš mít vždycky najít jako kdyby na nějaké takhle lokaci plec na hada, prase nebo slepici. A zase jsou za to nějaké quest commendation. A tak. Yes. Tak jo, já dodám ten drahokam někam na loď. Merk. Jo. Nějaký dobrý úkol. Slepice nic nevydrží, to je pravda, no. Mhm. No, Korba to pokouší se napojit a nejde mu to nějak, no. Uvidíš, no. Kam padám ten drahokam? Normálně k bedinkám a tak. Jo, už máme trojku, nice. Jo, máme trojku, je mesár. Tak, tady je nějaká knížečka. Víš, častokrát, když se to přečte. Tenhle streamer ztratil svého streamu. To taky počítá. Ne. Ach jo. Tak. Kupu. Tak, jestli to nepůjde, tak zapínám data přes mobil. Myslel, že už tak. Jsi šel zapnout. Tak jsem myslela, ale uvidíme. Ne. Teď slyšíš docela rozumně. Co fuj? Prej fuj. Nebo modrý, na, co s modrýma? Tak, teď už mě jen musíte asi invitenout. Nebo mě furt vidíte u vás? Jo? Já nevím. Jo, furt tě vidíme u nás. Tak, prosím tě, tady jich je strašně moc. Čeho? Já musím najít toho kapitána. Já nevím, kde jsi, Lucinko. Jo, aha, no tak jsem ho asi našla. Tak já věřím na toho. Jo, a já tak tam vidím ty kostlice. Jak tady je dost jídla potom. Já jsem právě hupsla dolů, no. Já už to, nemám, já už to nemám kam dávat, takže to neberu, ale to pak možná já s tím srdkou bednou vyzbíráme. Jo, já musíme hlavně teďka dát tady ty slepice a to, co máme. Kde je to bedna? Já si chci vzít slepici domů. Nesáje. Jo, tady jsou. Už jsem tady v nich. Tak pěť já. Prejasím. Ale to dáš. Ti věřím. A s baránem ho asi nezabil, co? Ale jako, může... Hoď mu Kam utíká? Stůj. Hoď mu slupku pod nohy, třeba spadne. Tak. Ne, dal ne. Kam se, jak jsi se tak dostal? Tak, další várka jsou... Počkej, Lucinko, uni, rychle pryč. Oh, a mě půjdu sám, ok. To jsem... Tak, půjde zvednout. Bude zábava. Šup, no to už. Oh, a to jsou ti, no to je blbý, protože my nemáme vodu tady. Tak, jako pojďme, to no to nevím. Okay. Takže já si jdu pro kyblíček, jdu, nebo počkat, ty zápalný. Já mám ty zápalný, ok. Doufám, že to se počítá jako zápalný. To nejsou zápalný, to jsou prskavky, ale... Ale když je budem nalákávat, nepůjdou za náma? Půjdou, myslím si, že jo. Tak prostě hold, jenže kapitán nejde, že jo? Kapitán to nás... Jak se chytají slepice? Ne. Do té hladce musíš. Prosím.
Do klece musíš, musíš najít tu klec napřed, nebo máš ju? A pak pravým. To je nějaký, ale... Ale máš vždycky z vás klec na slepici, hada, nebo... Joj. Prase. Musíš najít správnou. Tak a já musím najít tu vodu. Tak je to fuj, tak to nechci. Moc práce. Tak, tady je Amo. Jo, tady je na slepici, myslím. Či. Krbou proti něm neutoč. Ty musí jít do vody. Hele, a tady máš to, tady máš... Takhle, ale jeden z nás by měl být na lodi a kontrolovat, jestli někdo nejede. A jestli netečeme a tady tyhle věci. Jakože neměli bychom asi nikdy ta po ostrově všichni, jo, tak já protože mě, už tak tam já máme lodi. Budu na lodi. Takže někdo z nás by... To můžeme klidně prostřídat, tady není jenom jeden, že jo? Ale spíš teďka, že jsme všichni rozlítali. A, hoříš kamaráde, hoříš. Už si dohořel. Já dostí, na lodi. Nic na mě nešahejte. Tak, sakra, jsou tak, no. Tak, musíme víc vody, asi. Jsem zpět, vítej zpátky. Tak. Tepiťapiťapi. Tarvák, ty jsi zabil? Já nezabil, zabil ne. Nic není. Tady je Amon, který si chci vzít. A tady je něco, co si můžu vzít, nice. Tak. Jeden jeden. Tady nic. Dáme si kus. Je takže, čup. Tak. Jdeme sem, tady byl někde barel, tady. Já mám taky vodičku. A pak jim stačí na to nič. Pecku do hlavy. A... O! Au. Jsem to netrafila, nebo co to bylo? Tak. Takže křupy čup, no. Mňam, mňam, mňam. Korba tady stojí u toho, u palu. Spadnout dolů, to byl tak pepej nápad, ty. Tak. Tak to obejdem teda, no. tamhle je loď. To je holeně, to naproti nám. Jo, já nevidím teď momentálně. Vidím jenom lehce. Zapíno. Ne, nejsem. Okej. Okay. Nestřelej do mě. Ten skelet to má na hoře. Říkám, nestřelej do mě. Já ho polívám vodou, ale... Hani? Hej, Korba. Ano? Ten Holanděr po nás nezautočí? Může. Korbo? No? Můžeš utéct? Je ještě docela... O, je přímá proti nám, ale... Jo, mě to schodilo dolů. Jako je celkem daleko ještě. Já si myslím, že to je dobrý, že toho až nenágrujem, ale... Dobrý, dead. Nice, tak a bude tam další vlna, když se tam vrátíme. Snad už to nebudou tady ti. Tak. Běžím, oh, tady se dá dolů dostat? A jo, tam bude nějak... Jo, dobrý, to jsou. To jsou ti, co je něčí denní světlo, tady to jsou v pohodě. To můžeme značit podle návody, takzvaně. Tak. Tady nic není v té vodě, ale... Ve vodě to moc... Kromě tady těch mejdek, co jsme zabíjeli, a ty slyšíš tak jako jemně zpívat, nebo vydávat to... Tak nic, no. Myslím si, že teď už bude kapitán. Ale nevím, kam jede. No, tak se koukni, kam jede. Po mapě jede. Máme tady nebo pár vodu. A zase jsou ty zlatí, takže zase potřebujeme vodu nebo zápalný koule. Hele, já jdu na loď a jdu pro zápalný koule, to bude... Geronimo! Hehehehehe, umři. Hej, au? Tak. Umři. Jo, prosím tě. Asi tohle. Nepasne. O. Všechno dead, všechno dead. Až budeš tady na lodi, tak prosím tě pojď za mnou, jo? Všechno dead. Jo, jednou, kterou úplně. Ich. Nechoď ke mně. Nešaj na mě, dej ruce ode mě pryč. Nechci pojď. Cepak. Ale to vypadá, že jede od nás. Když se podíváš přímo tady na ten stožár před sebe, tak uvidíš loď. A já prostě si nejsem jistá, jestli jede jako na nás, nebo jestli jede jako bokem jede pryč. Jede úplně bokem. Jo? Jo. Vyskočit sem, vyskočit sem. No, právě naopak. Já si myslím, že se dneska jeví jako přirozený tam. Ale do háje. Tak. Tak, napapáme se. Je tam ten boss teda, nebo není?
Ještě ne, ještě tady ještě jeden, a bílý. Okej. Jau. Bílý kostivci. Aha, jo, tady normál. Jsou dobrý, jsou normální. Asi. Já nevím. Oni mývají různý barvy. Nedávaj mi facana, tyhle, kdo ti to dovolí? Kteří mají bambi, tak tamhle, tamhle je další loď, ale ta taky nejede nějak to. A kaptoš. Už kapitána, super. Aha, máš trouble boss, prosím. Oh my god, já mám vodu, hele jo, já ho jdu polít. Hmm, tak to jsi asi minula, co, hodně. Ne, já myslím, že ne, ale... Počkat, ale tady je kanon, hele. No, tak to neotočíš na něj, že jo. Aha, jo, takhle, to je pravda. Záda. Jep, tak já jdu pro ty zápalní, jo, zase zpátky. On se říká výborně. A kapitáni jsou taky, takže hop. Jdeme na zápalní koule. Co si bereš, máš hodně, což? Tak, běžím. Tak počkáme ještě. Oni budou jezdit asi na to tornádo, hele Lucinko, to je asi sedické těch tak, elementů tady na mapě. No. Přijde mi nejžádanější. Jasný, ale že tam Holanděn, vidíš, tady zrovna kolem nás. Au. Tak, máme nějaký, mám jednu zápal. Ale ten tam potepil tu jednu lodičku. A točí se na nás. No, já jsem, že zatím asi v pohodě, ale... Jo, takže ty máš auto, okej. Nás může takhle nágrovat u ostrova. Asi, jo, no, může, jako. No, jede na nás, jeden, to je jako jede na nás, jede na nás. To je jede na nás. A já jdu na loď. Takže asi zpátky na loď všichni. A... A jede na nás, takže já jdu rychle dolů. Takže... Dřevíčko. Takhle, na Holanděna bychom měli mít plachty na půl. A otáčet se s ním pomalinku tak, jak, aby... Wow, nice. U ostrova přímo ne, když do něj nedáš damage. Takže si myslíš, že jsme v pohodě teď. Kanyo, já tomu nebudu věřit, ale já si nabiju všechny jako, dělat. Na nás ale já si myslím, že nabije dělat nemusíš, jo? To actually... Máš plus minus jenom ten první výstřel, ale spíš musíme tu kotvu dát a dát plachty na půl a být ready na to, že se budeme hýbat. Kotvu na horu, no? No já si myslím, že jinak natočíme loď. Dobře. Kdyby náhodou náděla, jo. Nabitý děla se, jo. Tak, teďka plachty na půl. Jo, já si myslím, že se s nima potkáme určitě. Jde na nás. Tak ať jdeme pomalinku, budeme se s ním držet, když budeme mít asi na půl. Nechci do něj narazit, ale chtěl bych se rozjet. Chápu. Tak rozjet by se teďka už měl mít nutnost a jdeme střídat. Připravte se. Be ready. Já už můžu střílet pomalu. Máte fakt nabitý. No já jsem říkal minule nám, minule jak jsme se potopili, nám údajně chyběla jedna koule, aby se potopili. Střídem, jo teda. Jo, střílíme. Nejvíc děr, jeden z nás by měl jít na loď a zabíjet jim opraváře. Nerada to říkám, teďka na levo stáčet, ať je dostaneme z boku. Budeme mít úplně. Já vím, tak jako kdyby si počkali. Nice. Střílíte jako pěkně mimo, no? Teď jo, no. Chci si jako... to vyzkoušet? Jestli můžu. Klidně to budu to, tak já do ty kormidlu zkusím. Ještě tak si vystřídám, když to nebude, jo? Tak. Jestli vemu ještě. No, hyták. Tak, zapálit palubu a uděl. Tak... Vem si svoji. Au. Už. Ne, dobře, nalevo. Ne, já to přelítnu. někdo tam hubněte a zapalte jim bombama paluby. Kurde, jsem to přelítnu. Já nemám bomby. Lucinko, stíháš opravovat, když tak křiči, jo, prosím. Zatím první díra, víš ne? Já mám pocit, že se vůbec nehýbeme. Má asi nemá... Tak ty plachty dáme asi na full. Já jen jdu zabít toho praváře, strašně... jo? Jo, a klidně jim tam dělej bordel na palubě. Vem si takový ty ohnivý koule, normálně jim to tam rozházej. Prostě pasek a kotvu jim možná dej, jestli to tam jde, nevím jestli to tam jde. To chcou se krásně, no? Nezbatená. Ne, nejde kotva. Okej. Já jsem mrtvej. Tak, Reload. A natočím já to napravo a budete střídat zprava, jo? Reload. Jsem jich tam napil.
No hlavně ty opraváře, oni si jinak nespawnou, ale se se napadu. Aby... Tak, farbambama. Vidíme. OK. Otevírej se dveře. Tři. Já jdu taky střílet asi. Zkusím, jedeme tak jako trochu a... Předem. Jak pomoct nebo něco? Aj, klidně můžeš jít střílet, když nebudou díry, jenom já potřeba každou chvíličku chodit kontrolovat, jestli nebo to aj uslyšíš, ale... Díra. Já uslyším. Ne, dobrý, tak normálně... Krása. Teď máme díru. Teď, Lucinko. Jo, promiň, já furt říkám, uslyšíš, a když nemáš sluchátka, tak... Tak, ok, já ti jdu pomoct vydívat a... No to jde rychle. Jackie, jsme Řídím, řídím. Oh, co to se praje? Jestli to starý magic, nebo co to je? Jo, my máme teďka jako... Co mi to mi jako druhej, oho. Co mi sakra je? Máme jako možná lehký problém. Ne, ten mlahoučky. Jo, že tamhle na druhé straně máme druhou. Proč vracím? Já nevím, já taky, my jsme asi dostali nějakou magickou... Takže já nemůžu opravovat lůže, když vracím. Já jdu, já najdu dřevo. Dobrý. Jo. Ty vole. Jako točíme se s ním. To je teďka... Hlídáš si takhle mědlo, čekec ne? Jo, já jsem mědlo. Tak teď mě taky trefili něčím obrublej. Vyrývám, úplně v pohodě opravuj. Kdyby to šlo, to je právě na to nejhorší. Ona musí fakt ovládat tu myš. A to je můj problém. Tak, já ti pomůžu s tím opravováním. Tak, já jdu pro koule. Tady prosím tě uprostřed je hodně děl. A jak to vypadá u nich, musíme... Musím, já jdu asi k ním, ne? To potopíme. Jo, to jo, ale aby jsem... Co potřebuju, já vezmu. Tak jim koukejte tam dávat nějaký speciální koule. Tak, najím se a zkusím jít na loď. Zkuste to stočit, ať jsme úplně vedle nich a... Já se tam prostě zkusím. Teď si, asi budeš nám, budeme... Bych chtěl trošku upravit asi ty plachty, když teď ne, no. To si měla počkat tak... Sněž to! Mám dát plachty dolů? Ne, nic... Ne, maximálně na půlku, ale oni nám teďka ujíždí spíš mě přijde, takže plachty asi nech takhle. Já si chytnu Mayrenku a snovu a za chvíli. Teď měl harpuno. Jo, tak harpuno, to je pravda. Jsou tam koule, určitě měli jsme přes 100 koulí, 100% jsme nevystřídili 100 koulí. Jo, to jo, ale... Ta harpuna je dobrý nápad. My se k ním můžeme přitáhnout tou harpunou. Jo, to jsme měli udělat. Jste měli, jako už asi předtím, jo. Mě nedošlo. Teď jsme trošku daleko. Máme díry zase, jo. Díry, jo. Máme chytnutý, jo, na harpunu. Máš? Co teď, jo? Tak je, ne. Budu potřeba vyrývat a rychle, jo, protože tohle bude rychlý. Jdu. Já jsem totiž takým tam... Jo, dobrý, ty můžeš opravovat, tak... Já můžu opravovat. Jo, dobrý. Já jsem měla strašně, mi to vidí všichni. Ten prostředek je z čekaj, kde jsou, já se k němu muset nějak teda, jo, přes tu harpunu, ale musí se právě přitahovat. Takže takhle. Ježiš, tam je další Holandian. OK, to je zase. Tak, já se k ním sunu. A zajímavý. Ale jim tam zkusím hodit a... Ne! Hoří. Jo. Au. Tak, jo. Padl do vody. Musíme střílet. Teďka je dobrá. Dobrý čas na střílení. Schodilo do vody. A jsme opravení. Já si myslím, že máme, já si myslím. Nebo ne? Nevím. Teď mě přišlo, že se. No, hodně hořej, no.
Ale musíme střílet, musíme se ho potopit, jinak se uhasí. Tady dole je, hele. Proč nemůžu to? Magicky taky. Zkontrolovali jste, jestli nejsme, nemáme díry? Jo, je tam někdo, jo? Já jsem to díval z těch už 10. Já nemám rybný děr, takže střílím. Magicky. Teď jsme krásně u ní. Oh, tak teď bude mít problém, zkuš teda. Proč? Protože jsme asi tady, nevím kolik to nám takhle dělá. Okej, okay, já jdu tam, jo? No, jsem chtěl taky, já jsem zase nebudu. Tak, tady jsou praváři. Čili po mně, ale to... A já nemám ty, koukej. Jo, už mají první palotu, no. To je, jsou dead, jestli se nerespawnou. No oni se ale respawnou asi. No zatím, víš? Já jim tady zabavuju ty opraváře. Takže jestli vy jste v pohodě, nesmíme prostě se potopit my. Jinak to uhrajeme, ale... Jsou tady nějaké surky, sakra, kusy nám. Tady. Daru vylejvat? Jsem, oni tady mají surky, ale jsou asi. Potřebuju další díry, já si myslím, že... To měli A nechci chcípnout, ale... Au. Ty se probugoval, okej. Okay. Málo prostě vody. Potřebujem díry v jejich hodě. Já jim tady sice ty opraváře můžu zabíjet, ale oni to mají asi všechno už opravený. Proč ho, jo. Proč ho posunu ty? Andřej, jsi mohla hej. Proč nemáme harpoon? No a kartečku, hola hej. Potopen? Možná jo. Teďka dost au. No, ty jsi se potopila, no. Jsou potopený. Oh, kotvu? Jo, kotvu! Oh my god, okej, Jesus. Tak. Okay. A musíme rychle, protože minule jsme... Počkat, co? Mě taky. Ne, dobrý, jo. Dobrý. Teď jsem se lekla, tyjo. Okej. Okay. Dobrý, já svou kotvu jsem dal. Já ale vůbec nevidím, kde jsou ty surky. Já taky nevidím surky teď. Určitě by měla být někde u tebe, ne? Měly by vyplavat asi u mě, no, protože tady jsou taky bylo. Nevím, já zatím jako . Pomalinku si dejte plachty na půl, asi. A asi se dostanete sem, nemáme člun, takže to budeme muset svírat, ale... Nevidíte to z lodi, když se podíváte? No se právě, že nevidím. Musím mít na stež. Divný, ne? Ale pochybuji. Nevidím nic taky, no. No taky nevidím. Podle mě, jestli se neexistuje, že by to vzdali, utekli by? Není ne. Nějaký čas na to? Podle mě jste kytala ten Dutchman, cože? Jako, já jsem... Nevidím, nikde nic. Já ne, já jsem zmatená. Když mu nedáš dostatek damage, jo, to zajede. Jo, nevidím. Tak, jo. Tak, okay, nedostatek damage, takže jsem měl pravdu. málo těch děru, oni dlouho tam... Jim tak chci mít furt rou, tak, ale to nevadí, tak, tak se vrátíme k tomu ostrovu a... A jdem dál, škoda. Takže který ostrov? Hej, krásný, dobrý večer. To byl ten, my jsme u toho byli, ne? My jsme měli rozjetýho toho kapitána. No Roberta. A to je, počkej, já jsem vrnu. Taky vůbec nevím, kde jsme. Tak, je to ten Mermaid's Headway a je to, pěkně prosím. No, musíš na jich od nás a... Asi takže South West. Tak to ještě budu muset trošku doprava víc. Počkej, ne, houby, říkám, že to blbě. Ale tam je, proč mám obrácený kompas, sakra kus. Jo, já u toho stojím, ježišmarja, kam? Co se nastalo. Prosím tě, promiň, jo, otoč, oh my god. Kam? Úplně na druhou stranu. Neřeš to, to bylo jo? Prostě, ano, otoč to na nord a... Ty vole. Občas překvapit sama sebe, hele. Tak. No ale do boku máme dvě lidi. Máme
ne? Tam nebo nějaký myslí? Ludičky. Nebo tam říkal ne. Navigace. Hele, nazdar námořníku, ahoj Ronione. Nakonec Ečko, jsme se dohodli takže... a to se počítá. A jinak krásný dobrý večer ještě jednou, krtečku. Za chvíli je na Ečko, ten ostrov budeme mít na levou boku. Hodně nevidím, kdo... před náma jsou šutry, bacha. Nevím, jestli se to úplně vyhneš, jo? Tady kolem toho malého pidí ostrova, co teďka budeme najíždět. Tak to je on? Tak, není, nebo není? Není to on. Není, jo. Myslím, že to není on. Ne, to musíš obět toho. Ne, určitě to není on, jo. Je to Sailor's Knot Stronghold a... obět to normálně takhle doprava přes ně a pak to vrátíš na vest. Ký? Ký. Tak, já tady dám surky, jestli mě nějaký sběry, ale kočičku jsem nevytáhla. Korba teda je v poho, jede všecko. Tak jo, jsem tady. Tak. Jedu teď, no. Tak, a tohle máme docela hodně. Bude. Jo, asi dobrý. Tak. Tak, jsem tu, jo. No, teď musíme proplavat ty dva šutříky, já možná zkusím pomoct teda harpunou. Asi. Takže doleva, jo? Co jen, co má? Já nás trošku poskočím, ale... Já jsem zase na druhou. Ne, já jsem zase na druhou, ale teď musím zase na druhou, ne. To ne... Okay. No, dobře, tak ne, no. Tak tenhle minem, ale jo, dobrý, tak. Aspoň. Takže, okej. Okay. To je tady ten před náma, teďka nalevo, myslím, že... Nalevo, no. Jsem neviděl přes tu plachtu, ten... aha, tak ne, není. Stemlor. To před náma není, musíš na ten vest to stočit. Teďka úplně na vest to stoč a pomalý to jenom smysl. Tak, nejsou tady na prostřed nějaký... Ach jo. Je tady hrozně moc děru prostřed, jo, musíme to... Okej, okay, já se dokouknu na tu mapu. Kdy jsem koukala? Tak, jo, když jsem se... Tak. Takže jsme opravení, máme surky, věci, jdeme zpátky. Ten boss tam zůstal v té fázi, jak jsme ho tam nechali, takže to nečil. Takže jestli si pamatuju, tak je to tamhle ten ostrov. Aničku, ještě kousek. A plnou parou tak, jak završuješ svůj víkend? Hola hej. Tak, já nějak malu piju kávu tady u té hry. Bacha, nalevo je zase šutr, jo? Trošku to k tomu já stáčíš. Vím. Nestáčím. OK, tak, ale kávičku, necháme kávičku. Já si vrnu na čeho. Já ti to teda ještě víc otočím. Já v pořádku, to já jenom do toho vlastně vždycky kecám, hele. Nenech se dušit. Ale děkuji za informaci. V pořádku, no, just for you, a co pla... Máme tady trošku nerozdělenou práci. No, tak co no, ne, máme, no. Ne, jdeme točit vůbec s větrem, jo. No to tak. Nějak došlo. Otáčení, to je to. Tak, trošku drifníme. Jedna. Šup, druhá. Jdu si udělat čaj, chilluju. Nice, jaký čaj si budeš dělat? Taky bych si mohla jít udělat čaj. Super. No jo. Tak, a ještě vrchní. To už je. Jo, a? No, stopneš. Tak. Jo, to už bude před náma tady to. Připravte se. Tak já ti hraju, ty do mě sekáš mečem. Krásný dobrý večer, hodně sávku, krásný dobrý večer. Zelený. Jaký zelený? Zelený. Ten dobrý. A ten pravý. OK, no ale těch je, že jo, strašná spousta. Tak, jo, to je ono. Takže za chvíličku začneme stáčet plachty na půl, jo? Já si vezmu prostřední korvoslave, ty si vem přední. Tak. Co? Plachtu. Na půl, za chvilku, tak už stávám pomalu. Asi teďka pomalinku už na půl. Teď už stávujte. Tak. Ať nějak vychytáme to brždění těma plachtama, no jde. Tak, teď na půl. Jacky si má taky na půl, nebo mám ti to? Jo, ne, já mám no. Zatím plno. Mhm. Tak, a teď už úplně, korpostávku, teď už úplně nahoru. Úplně nahoru. Úplně nahoru a pomalinku bychom tam měli. Úplně. Pak se totiž případně můžeme posunout, tak bude potřeba, ale... Tak, zatím jsou... Teď bych pomalu anker. A teďka asi jo. A Lucinko, nebo někdo může anker, jako tu? Anker. Jo. Tak, jsme tady zas. Jak to, že nejsi na lodi? Chybíš tam? Buď já dneska měl jiné plány, jako.
Pěkně, no. Tak, mrk, mrk. Tak. Potkali jste se na serveru? My jsme to neskoušeli. My jsme se rovnou vrhli na tady pirátění. Ale dneska nám to docela jako, zatím jsme se nepotopili. Takže takhle, tudy, tohle by mělo pomůžet, tak. On byl zlatý. Bye bye! No, tak. A kurva, já to minu. Nejlepší je tohle přeletět, to je vždycky, dobrá. A jako, v okousek níž si to dejte a jsou tam, no. Jo, jo, okej. Tak jo, o kousek níž. A nepřeleč to. Okej, ne, já to plesknu zase o skalu. Já říkám o kousek, ne o moc. A já jsem to dala o kousek, chci trivial. O malinký kousek to bylo. Tak, musíme zase někdo na lodi, prosím, hlídat, jestli se zase něco neděje, jo? Ať to... Ano, už to tady kontroluji, nebo. Máme bicárku, takže... Už to tady kontroluju. Já už je tahám dolů. Okej. Okay. No jdu. Stejně budu muset ještě zpátky. Ne, nedělá. Tak, kaž. Ty mě asi nemůžeš vytáhnout, což ty harpuno. Ježiš, já jsem tam nechala ty ohní, vidu jsem já normálně. Stoj, hala. Jik. Já si pro Trowables, jestli máme teda aspoň něk... Já si myslím, že tam jsou, minimálně dole všude. To jo, Haní, nějaký čínský, jmenuje se Hlajs, okej, tak to si užívej, hele, zelený čajky jsou. Tady mi teda odložně teďka nic neříká, ale... děkuji ti za hostávý, ty tršně... Ne, trošku vejš. A? Ne, ještě mi to nic nedělá. Jo, hola, ale tady ti můžeme zlikvidovat. Trošku jsou taky do prkínka, okej. Okay. Přejem prostě vodu. Co jste hráli? A mě štvou tady ti. Marty, jako tě se follow, vítej tady. Jde pasou. Tady ten pirán, tak ještě. Opouští na chviličku lodičku. Fox. Au. Jenže ono jsou... Jo, teď bude. Já jsem si zase zasek, nebo teď co? Teď je zrazivý, ten robot yep. je rezavý, takže do něj. Jo, nice, a i toho druhého musím být. Je si dole, a toho druhého ještě. Ty jako za fo... Tak. Crossway, nazdar. Teď dobrý večer. Jacky, zkontroluj prosím tě to pod palubou, dík. Jo, vůbec mi to tam neportlo nuceně, tyhle. Tady voda není, takže dobrý. Okej. Já jsem to zapomněla zkontrolovat. Jeden dole a ještě polij do druhého. A půjde to, ten druhý si myslím, že ještě nezrazlej. Máš tam teď společnost, Lucí. Cože? Jo, Lucinka. Já, to jsou ty bouchací. Co jsem taky odstoupit? Dobrej, vodní. A rozbít, jo, tady se ještě nějaká vlna vyrojila. Michal. Kole? Michal s tím. Děkuji, ty za follow, vítej tady. Kde pa? Co? Jo, on je tady. Tak, okej. Vím, jestli víš jak. Proč si... Hello, hello. Pane Bum Bum. Au, já jsem nenabil, já nemám náboje. Tady jsou náboje tady jsou přímo prostě. Vystřel do toho barelu. Já nevím kde. Tady u mě. No, 20... nevím, kde seš ty. No. Ono je těžký najít ten nickname, že jo? No, ale já ho právě... Nic, v pohodě. Ne, nic, dobrý, ne, dobrý. Jo, tady, počkej, mám to. Pěj, nemám to, dobře, nevermind. Tak teď já, jo? Prodá! Okay. Jsem mrtvej, třebu ne, ne, nechoď ke mně, nechoď, ou, aha. Kde seš mrtvej? Jo, tady. Si umřu. Už běžím a zkus skočit do vody. Jo. No tak. Jeden. Plaveme. Tak, kde je ta, tu lepku jste z toho kapitána vzali? Já jsem nic nebral. No, tak to tady někde bude ještě. Tak, tam, kde umřel kapitán, by měla být lepka. Tady. Tak jo, jdeme dát tu lepku na loď a můžeme na další ostrov. A pojďte tady dát někdo tu blbou loď k té lodi. Jo, člun. Já jsem tam. A ten asi
nebude, no, těžko. Ale jako možná, jo, jako zase když něco... Tak se mám celkem fajn. Nevím, jak ostatní. Ale budu předpokládat, že se mají taky fajn. Já se nám jeden nádraží za tebe. Jo, čekám spolupráci. To je na co? Tak. Nechci to. Vždycky bystřelím. Proč je chceš? Tak, OK. Takže zkusím tento. Ne, já když chci třeba změnit prostě, jo, na daleko hled, nebo to tak po každý vystřelím prostě. Tak nevadí. OK. No, odneseme něco? Já jsem se zvedla blbě, že? Co v tom je? No, věci v tom jsou. Už jste zabili teda toho boce, nebo ještě ne? Jo, bych věděl. Tak, OK. Jo, bosy je zabitej. Podle mě někdo sešlo. Ach jo, to jsem strašně zvyklý na to Ečko, než na Fko. Jo, já jsem taky furt tady něco psala. Do začátku. Kolik já si v tom týmu slyším moc hlasu? No tak plná krů, ne? Tak, ještě kusy. Nemůžete mě stáhnout, snažím. Pojď z druhé strany. No to už bych právě teďka ani... Nebo kde pasy? No. Já se snažím zaparkovat ten škubnu, víš, aby jsme měli. Je, počkej. Tak kdo bys mi řekla, jak se dělá? Ona se musí jako kdyby souběžně mačkat A a D, případně A a D podle toho na jakou stranu, ale jako kdyby takým tempem... Ale kde jako? Že já to umím, tak už to necháš mě. Tady někde. Já jsem tam taky dala, ale já tam to Fko prostě nikde nenašla jako. Já už tak jsem dala pod stranu. Hrajte si. Po tou lodí? No, byla jsem pod tou lodí a prostě mi to nevzalo, tak jsem to nedá třeba jenom z lodi, ale... Já nevím, okej, Korvona, je to tvoje, nechci to, jdu pryč. Je, ale jako, pánové. Ty jsi nikdy nejezdila na lodi, jako takhle, jakože... Jo, jezdila, jenom... Jo, tak úplně jsi zeptala. Tak jako jo. Samý, víš to? No jako jo, ale... Že trošku dál lodi. Přesně tak. Kde jsme vzali ty lidi. Hele, tomu se říká prodat to, víš jak. Justriku, hej, Jacky. Krásný dobrý večer. Ano. Jacky a jeho prodávání. A jak to, že nejsi tam, to je jasný. Já kampa jako zdráž. Umři, děkuju. Tak jo, asi dáme kotvu a jedeme dál. Já jsem mrknuka, máme teď. Vzala jsi tady z toho ostrova všechno, nebo ne? Šárak by, tak asi surky jsme tady nějaký nechali, ale... No jako, mně to je jedno, klidně vyrazíme. Jo, a asi vyrazíme na tu lagunu v Whisper. Okay. Ta je totiž northeast od nás, hned Karlaší ostrov. Hrej, na to nekoukej, já dal před třemi roky info. Jasně, tyhle, určitě jo, jen jsme, určitě jo. Zpalovala, je to tak. Před třemi roky jsi nevěděl nikdo sem. Takže počkejte, korba parkuje. A tak já jdu ještě pro surky teda poslední. Je tady něco nejímá. Vidíš to, tyhle. To je samej bot, to tady je. Ale mám takej. Takový kapej tady je lau. Tak, ono tady jako bývají, jsem tam povolený nějaký. Hole. A co jsem vůbec přišel? No to záleží, ale. Jde to se mnou? Říkám dobrá nalada, takhle. Já bych si klidně dala pauzičku. Okej, okej. Nebo můžeme nějaký auto to teoreticky vyklopit. My to můžeme s Jacky s nám to pořešit. Mě tady hodně jídla ještě. Tak to pojďte vytáhnout, ale. Jak se to dělá? Erkem se... Když máš tu kajutu, kam dáváme surky, tak jsou tam dveře napravo, kterýma projdeš, dostaneš se na takovou zadní část. A mělo by tam, a pokud je to dobře zaparkovaný, nabídnout, mám pocit Erku. A. Jako vytáhnutí člů. No. Tak teď už vím. Dobrý. Jo? Tak proto mi to nešlo. Ale já mám pocit, že by to... Pokud
pokud ti mě nevejtěli, pokračujem, ne? Aj za spot. Jo, jo, pokračujeme, já už jsem jenom surdu. Mě to nic nedávalo, ani včera, ani... Erko, ne? Taky jako nedávalo. Erko, musíš tě tady dočet, musí to být na dva, no. Tak to jo, tak to Erko se mi tam ukazovalo ze zadu. Tak, já rád, a vyrážím, no? Vyrážím. Hele, ten, ať nám nebouchne do lodi. Kdo, co? Tady ten hajzl. Tím barelem moukacím. Jo, jo. No, to víš, že jenom to hodil do lodi. Ty tak, počkej, kličí. Jak dobře, že streamovat asi. Michal, je halo. Počítám tak maximálně do 11 dneska. Oh, halo. Co kdybyste vytáhli Anker? Není, aha, okej, okay, jdeme. Ideálně nás víc, to máme rychle. Aha, co jdu se. Co to je, co to za pohyby? Tak nastavíme. Tak, dáme plachty, jak to stočíš, řekni, až to budeš mít směr. Mám jako stočený směr už rovnou. Tak, dáme plachty vždy... a... Řekni to mi ale potom směr kam. Aha, jo, já jsem to hlásila, to si nepamatuji, mám hoči, to byl na east. Kam jedeme? Na ten outpost. Jedeme tady doprava, hnedka na east, teď to stoč na east a... Jo. A mě jdeme tam být subidu. Jo, jo. Dobrý, kdo do tam má ten hlavní hlas? Dáš ti koho myslíš? Co? My se tady nedokážeme domluvit, kdo bude kapitán. Ne, právě naopak, my jsme se domluvili kapitány Jackison a já mu pomáhám takzvaně s organizací. Tak. Na oko. Čus, dvě, pozdravuje, tak se bude. Moc celkem fajn. Už moc, ani nevím, moc ne, no, ale tenhle rok bych to chtěl změnit, no. Já se jdu najít ten ostrov, na kterém se klepu. Takže Ečko, jo? Jdeme na Ečko, na East. Jo, bylo jak to, no. Počkej, já se ti mrknu. Jo, ona Lucinka se mrkne. Tak, tam, ale možná... Ne, pojďme v pohodě. Máme tady vodičku. No paní, co tu stále? Jo, tak to je Háňa. Haló, jo, co? Jo. OK. V nadpisu máš i Twitch, takže... Tak, žádnej Twitch, Háňa, ne? Jo, běžte tam. Tak, kočka plus děl. Jo, myslím, že šikanuje moji kočku. Ano. Já šikanuju vás tvojí kočku. Jo, a navíc na člunu. Na člunu. Promiň, Lucinko, no, co mám najít? Můžu mluvit, nemůžu mluvit. Jestli najdeš potom ten ostrov, kde budem kopat ten poklad, já ho prostě nemůžu za boha... Počkej. Jo, já se zkusím. To se musí podle tvaru. V tom boutu, který jsme zaparkovali, tak... Máte nějaký... Možná jo. Jo, je. Tak jo, to už bychom měli mít plachty na půlku minimálně. Tak nahoru asi plachty už. A pomalinku pak být ready na kotvu. A co jsem to chtěla? Jo, že v tom malém člunu jsou surky, které můžeme dát tady do té hlavní bedinky. Já úplně náhodou to. Co to tam je? Jako moc ní nedávej, to jako ještě tam nejsme. Já jsem zatím, aha. Pravce. Zde je to von, ten ostrov. Počkej, ještě ne, já se zkusím trošku přitentovat k tomu, jo? Tak. Já jdu zkontrolovat lagdo, nebo co to bylo za rámus. Myslím, že můžeme dát kotvu. Nebo vlastně... Dej asi. Teď. Vlastně asi nemusíme. Teď jdej. Tak jo, a jdeme se podívat, co tady máme dělat. Sakra. Máte jí dole? Taky není ono. To taky není ono, to taky není ono. Kapitán Buchanan Bridlo. Takže tady nějaký Takže zase jeden na lodi a jdeme prostě. To budou zase nějaký vlny a pak se objeví. Plus uvidíme, jestli tady nebudou nějaký surky, věci a... Tohle zápalný. Tady je docela dost zajímavýho. Tak tebe jste vedlo. Jo. Jo, můžeš si ji odnést. Můžeš si ji nechat do toho. Prosím. Vy jste nedali. A to tvoje, ale nemůžu. Yeah. Ale ty jsi dala... Aha, ty jste ten důvod. Dobrý, no. Co? Ty pak budeme couvat, nebo já nevím.
koupí. Ne, ale... jako koupí nějak... Aha, no to pak... Ne, to pak prostě dáme plnou doprava. Hala, počkej, jo, korbo vydrž. No, odstup, já jen tam hodím bolku. Už mi tam nezdrhneš. Co to máš? To je možná zbytečný. Můj. Můj šestý. Můj šestý. Ježišmarja, oni docela dávají. Tak počkat, já se projím. Už je to můj šestý. Já jsem sežrla hada. No. To jsou zlatý, no. Ne, nebudeme to změňovat. Foxík, Foxík, hladej. Ty jo, 5026 dní, když jako to nám měl tak to stejně pojede. Já nemám fire. To jsou ty zrazlý, že? Jo, jo, to je třeba trošku o. Už by to mělo. Tak, tohle si dáme dovnitř, co tak jsem fit. Nice. Jsi pozdraven, jo. Oh. Nice. Hele, tady je čestka, jo, by the way. Potom... Tak, tu můžeme vlastně přinést nějaké kloty, ale to byla. Jo, nebo, aha, tak to je mi to to? Zase zápalný, jo, zase bychom potřebovali bumbat. Pojďte mi to tady, házejte to, já to harpunou. Já se jdu podívat, jestli tady nejsou zápalný koule. Oh, do, nemyšlo mě, ty vole, au. Ty to taky na mě nemyš, kdo ti to dovolil? Jo, tady ten event neznám, tu lodičku. Vážně chceš po mně? Tak fajn, no. Váš zápalný ještě, nice. Svít, světluško, svít, au, au, au. Nice. Tak, kde jsou parchantíci? Já bych potřeboval jídlo, no. Je tady, nebo bylo posudek, teda aspoň. Přišlo, že jich je tady docela dost. To jo, ale... Dobrý, mám. A jsem myslím. Tyhle jsou obič, vypadají aspoň. Hello. Hello there. Tak, co máš? Hodí si kostičky, au, au, au. Tak. Myslím, že jí už slivy. Tak, lodičky v pohodě, jo? Nevidí. Už hrál si ten banán. Já mám když tak ananas a rozřezaný hlavě. Ou, oh, bacha, bacha, barlak, já ho zkusím. Nejde za mnou, nejde. A tady tyto musíme osvětlovat lampičkou, jinak neumřu, už tam máme toho kapitána. Já to řeknu asi něho. Hello, hello, hello. Aha, asi já je toho kapitána, jo. No, střílej. Já umřu. No jako, já bych si toho hodíka. Prdala krky za nazvíraný žurnál, to je Umbra. Oh, okej. Okay. Ty střílej. Jo. Já mám pocit, že on stačí nasvítit jako jednou za čas. On přestane být průhledný, jestli se napletu. Ty snem. Hello. Hello. Já úplně něco chlastat. Nemáme. Jako jo, no, nemáme, to musíme na loď. My tam máme tu ammo chestu, takže my si ho můžeme teoreticky brát sebou na takový hled pídí ostrovy. Oh, ty parkantény. Byl jsi osvícený, byl dobrý. Tak, to je dobrá ammo. Prej, byl jsi osvícený, osvícený, no. Snažím se. Good job, good job. I'm doing my best. Já jsem nervózní tam na ty lodičky, ale... Já nevím o žádné lodičce. Ona vypadá, že stojí, tak... Jo, ale furt ty mám tendenci jo, hlídat. Měj juberku. Je dole! Yes! Tak. Jak se na chvíli ztratí, tak jsem z toho celá nějaká... Okay. Jo, to je jenom merchandise, ok. Tak. Ale to vypadá, že tam kempí jenom. Dneska máme pokoj od bouřek. Tak, převyknul jsem se. To můžeš i na lodi. Tam bude určitě nějaký, tam bude určitě nějaký outpost, že jo? Jo, to bude dát, co tam břepěla no. Předtím asi. Nechce to mě někdo jít nahoru? Ne. Můžem tě teoreticky... Harpuna je zapíchnutá, že jo? No to jedno, ale... Počkat. Děkuji.
A jo, si říkám, tyjo, co se děje. A už začíná, u té lodičky jste někdo byli, že tam svítí tato? Já tam ještě podívat, já tady vrátím věci. Co tam svítí, u jaké lodičky, tady? jo, tady ta rozkotaný člun. Tohle chci. Já tady všechno ještě vyprázdním a... Je mám? Si teda směr a pak, jo, oni tam nalípli. A zkoumají to, okej. Tady je nějaká knížka. Aha, výborně, to se musí číst. Tak, ten na commendation různý, takže to je fakt? Super. Mm-hmm. Já teda moc ještě nerozumím na který a tak, ale většinou se ti to do něčeho. Tady je dřevo, když to. Tady je dřevo, když to. Některý jsou na to, Taily, ale... OK, jo, tak vypláště. Jo, ono už to bude tak až jedno zase respawnutý, takže... Co? Oh, loot forever. Mňam, no jistě. Tak, když ještě jsem viděl tu knížku tady někde. Ale ta byla... Čím? Co? Tady. Aha. U mě teď. Okej. Tak jo. Mňam, mňam, mňam. Já jako si přiznám, že... Někdy to napíš, jako mandejš, někdy se asi započít. Tady ještě dřevo. O, vevně se to restartovalo, no. Jo, ono údajně po 5 minutách se to... Když mě to přijde, že to je po další době, ale prostě... Jo, to je, podle mě třeba nesmí být moc na tom. Tady ještě dřevo nějaký. Jestli máš místo na dřevo. Dřevo, dřevo. Tak, no. Tady to, z té vody. Beru. Tak jo, jedeme. Pa, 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 pa. A dřeva máme stejně dost, ne? Jo, myslím, prostě že jo, musíš ale... Přišit. Dřeva nikdy není dost. Asi, proto máme jsme... Lučinku, máme málo dřeva. Jo, aha, jo, takže to je něco jako ten, jo. Seven Days to a náboje. Tak, jdeme se podívat, podívat, kam potřebujeme vyplout. Takže tady toto odklikávám. A další v pořadníku máme... No, tady je jeden zakroužkovaný, hele, tady někdo je. Chtěli jsme na ten outpost, já bych fakt potřebovala 5 minutovku. Aha, jo, takhle. Aha. OK, takže další, nebo respektive nejbližší outpost. Watch time. A tady na tom Golden Sands, tam jsou ti druzí, ne? Tady na... Jo, jestli to je... Mám, ale nemoc. Tak zkusme Plunder, tady je dole Plunder. Tak zkusme, hele, Jackie Snow je to... To bychom mohli tam, kde jsme začínali, ne? Southwest, jo. To už je, to je, vezmeme to nejbližší, to nemá... Teď jsi říkal Southwest? Jo, ale a už si ne... Podíváš se na ten ostrov, kde kopeme? Jo, můžu, ale tam já tam... Já si nejsem jistá, jo, vlastně jo, kopeme, pravda. To se nemá najít. Vám co nejvíc doprava. No to bude nějaký úplně pidit, jo. No já si myslím, že se nehneme jako s tou lodí. No jako asi se nehneme, no jakože... Počkat, jak jako budeme mít průst, tak. A nebudeme. Tak. Schválně. Dáváte plachty. A ještě nedávají, ještě nejsou kormidla. Je to stočený, ale... Čaj, asi už budu mít studené, jak to koukám. Nemají ty plachty, by jako... Na druhou stranu potom, jak se otočíme. Tak je dáme s větrem, ale musíme se otočit. Ale ta kotva není, ne? Nebo co je? No kotva zatím není. No tak kotva jedem. Když to jsme počkat, tak to jsme neměli dávat plachty takhle teda, OK, uznávám. To půjdeme plnou paru proti tomu ostrovu, to asi nechce. No jedeme, bo takhle jsme ve směru proti větru. Ještě by bude prava, no akorát víc už to nestačím. Po mně. Vidíme, ještě jak to zadře. Tak jo, no tak... Jo, a vzhůru. Takže outpost time. Dáme ještě... pauzičku. A plnou parou by to chtělo. A plnou parou. Jo, tak teď už jsme stočení, můžem dát... Jo, slávy ještě. Řeší. Tak, já dám zadní a jo, ty si to prostě dáváš po směru, super. Teďka možná trošku. A trošku. Asi úplně doprava pak zatím, já rozkontrolovat s netečem. Jdu se podívat. No, parou set a... Nic. No vidíš, já jsem chtěla ještě přikontrolovat pořádně ten... vršek, se dobá. Já se mrknu, jestli máme správný směr. Teď bychom měli být se směrem v pohodě. Tak, tak jo, má.
Hola, hej, krásný, dobrý večer. Kam jdeš? Takže teď už můžem, no, krátka musíme roztočit pachty aspoň na tu levou, nebo něco. Já nevím, já hledám, no, ale vůbec. Ne, jsme proti větru, to jako teďka, možná na pravou, tak. Napravdu, jako nebo Slavek už to podešoval. Tak. Vidíme, no. Tak, něco odevzdáme. Jedeme dobře, jo? Jo, teď. Tak, ty tak. Teďka furt rovně. Strašně pomalu. Tak. Jedeme, no. Ahoj, Hani, tak co se daří in-game? A kluky též zdraváš? Ale povala, hej, OK. Zdravím všechny od Telpa. Máme kamaráda. Přijíváme večera, máme kamaráda. Co kde? Tady, v mý ruce. Ježiši Maria. Já jo, čekaj, no tak to. Aspoň, pěkně to podrbeš, tak. Na levou bouřka, no, tam nechcem, máme strašně... tam je nějaká loď, a je to slupa, jeďte na loď, ne, teď určitě ne, podrbe, na kočku. Ta kočka má jméno. Všichni tady rvou, neříkej, všichni tady rvou a do děla a akorát dámy před náma je slupa, jo. Yeah. To je ta loď, kterou celou večer sleduju. Celý večer, tam byla ještě ne celou druhá. Večer. Tak to je ten plunder, no. Tak to je 8. Tak já nevím. A chcete to risknout, nebo... Nebo chcete jít na outpost? Já se dívám, kde je nejbližší. Tak nad náma byl ten ještě chy. Golden Sands, tak tady. Museli bychom to teďka obrátit na nord. Jo, když to teďka obrátíš na nord, tak jo, doleva. Northwest trošku. Je to zakrouškovaný, plunder dávám pryč. A Golden Sands, já si myslím, že tam jsme možná začínali. Haničko, i ty jedna? Co? Prosím. Tak. Northern East, tady to asi budu muset trošku obejít. Najdeš. Tak, my bychom měli brát vítr do plachet asi? No, to je pravda, já se jdu podívat a jdu to stačit. Jdeme s větrem, jako už. Bude mít vítr, takže jeďte... Teď tam pojedeme trošku. Tak jak to jde kapitán, dobře. Jsme náročně sbírali teďka dvě hodiny. Můžem pár. Dobře. Prosím, chci vidět vaše utrpení. Tady to kolečko, že? A mám to dobře? To všem dobře? Dobře. Teď, tak. Ono se to tak jako napne ty plachty najednou, nebo vypne. Tak, ještě Jacky jsem to tady má. Tak, vypnem a jedeme. Aby jsme jet takhle. A pak trošku doleva. Jo, my jedeme. Já jdu hledat ten ostrov. Mě to prostě nedá. Co ti nedá? Jo, vidíš, to jsem... Za pochodu jsem na to zapomněla taky. No, to bude nějaký prťavej, hele, no. To prťavej, bude nějaký jo? Prťavej. Že na tam jela další loď, jo. To je ta, co jsem se dívala, totiž já, co jsem si myslela, že ona. Ale to je slupa, jede na druhou stranu, takže to by mělo být v pohodě. Snad se teďka nezaregistruje a neotočíte na nás. Ale zase jako slupa proti galóně to asi nechce. Okay. Nikdy nevíš. Oni neví, že jsou to my. Já právě. A já mám pocit, že už je to před náma, jak jsme zřekli. Zapomíná často. To bude přesně jako ten ostrov na obrázku, taky přesýpací hodiny. Tak bude. Jo, přesně to tak bude vypadat, taky přesýpací hodiny to jsou. A tady dám tohle. Jo, už tam všechno. No fakt nemáme. Trošku doprava. Ne, máme 94, normálně. Prosím tě, jak daleko jsme od toho outpostu, je to teďka to ono? Vidíme ho po pravé straně. Je to ono, jo. Pravý straně už uvidíme. Okej. Okay. Jo, je to po pravé. Tak v tom případě za chvíli začneme si dávat pachy na to, ale za chvíli. A to trošku k tomu. To trošku. Máme krásné počasí.
nic nám nebrání. No, ne, jako včera. Ty to stáčíš napravo hodně, musíš nalepit. No, vím, ono celkem blbě, když nevidíš ten monstru. No, ono je potřeba si jednou za čas odběhnout a mrknout, no. Tak tohle je, tak já nám zkusím možná pomoct Harku, no. Tak, co jsem přišel? Všechno. No, protože jsem musela místo tebe dělat plachty, aha. Oh, ty miluješ, tak jsi to udělala. Z lásky za mě. Jo, už se stáčíme. Tak, měli bychom docela jako... Přijde. Jo, to je moc. A, tak a... Aha, ježiš. OK, jo. Tak se budeme točit na místě chvíli. já nevím, co děláme. OK, nesám na to. Nebudeme asi přímo na molu, ale trošku už by bylo dobrý stáhnout ty plachty, no. Jo, plachty, no už asi úplně, no. Jo, už úplně. Ježišmarja, paniko. Jo, on to teď dělá. Tak. Tak, a tady budeme nosit všechny lepky, té paní dostanu. A Lucinko, ty si klidně dej ten break, ať to nemusíš to. Co bude paní dostanou? Kromě gemu, tady ty svítící gemy, ty dáme merchantům. Hmm. Tak já je dám a lepku kámo. Anka. Už můžete, Anka. Hned jsem tu, jo? Jo, aha. Máme vytáhnout, nebo ona je... Je dole? Ne, teď už bude. Tak, super. Tak jo. Takže paní ve stanu bude, nevím kde, tohle je... Gold, to je docela velký, no. Ale to nevadí. Někdo za mnou, vem ta lepku. To je kde? Lucinka to nosí do kajuty, takže to mám všechno na jednom místě. Jenom nebrat k drahokami, prosím. Takže je jedno jakou, jo? Lepku. Jo, je jedno jakou. Je. Žádnou lepku nevidím. Vzadu v kajutě na stoločce na tom. A mělo Poličce. By to být... Vraz tam ten druhý pidi, ale to zkusím mají tady. Para, para. Být či nebýt, to je určitě běží. To jsem pěkně. To tady ten malý. Já jdu za tebou slepě, tak jako doufám, že... Jasně. Tak. Takže paní, jo, my jsme tady začínali, to je ta baba tady napravo v tom stanu. To je ta baba napravo. Jo. Tak. Dá se s ní aspoň projektovat teda, co? No, že si to uvidíš. Tak, takže tady, kde se mi to lupla. Tak zkoušet vrátit kromě drahokamů všechno, pokud to nepůjde, tak tady ještě tady ten pán, tady v tom stanu, tady vedle, jo? Takže co potom nepůjde, tak vedle typkovi dostanu. Tak já jdu. No my jsme zaparkovaní teda hloupě, jo? Nebo respektive hloupě, no. Budeme muset dobíhat, tak nemáme trojkovky, jo? Což to teda moc nevadí. Aha. Nám se loď otočila, jo? Zase ty. Kolik stála tvoje grafická karta? Hele, já jí mám trošku za... Very, very nice, I guess. ...specifických podmínek, protože to není úplně nová karta, ale karta, na která se testovalo před těžením. A mám to přes známýho, který má smlouvu s NVIDIA, takže já to mám v tomto směru. Jako vyčítovaný trošku. Tak, A padáme. Tak, au. A ty vybuchovací barely, ty chceš nechat nahoře? Jaký vybuchovací barely? Ty jsou na stožáru, nahoře. Cože? Kde? Nahoře, úplně. Jako koši nahoře? Ano. My jsme se povezli vybuchovací barely. Ano? Oh my god, to jsem nechtěla vědět. Ježiši, máme korbosava na lodi a vzali jsme vybuchovací... Oh my god. Hele, dal si mi schválně nahoru, protože jako nechceš, aby to vybuchlo dole. Ale jako, nutno uznat, že... Dobře. Tak jo, no, ty se dávají prodat taky těm merchantům, jestli se napletu. Nemáš zač? Tak, ježiš, tady... Prej, to jsem nechtěla vědět. Tak. Neboj, to bude až potom. Nebojí, nesmí hlasa. Kdy to budeš potom? Tak, běžím. Tak prej nezapomíná tu babiznu, víš jak, takže flirt nějaký asi chce. Ti
říkáš požadavky chatu, jo? Jo. Je, okay. Tak. To je reputace hned najednou, to je. Mě už to dělá pomalu docela, no. No, tak jako když jsem začínal, jsem na devítce, jenom co jste tam něco odnesli. Fakt? Ok, nice. Tak to je dobře. Hej, kam že se dávají ty barely vybuchovací? Ty by měli jít merchantum, to znamená, když jdeš na molo, tak ne ta paní, u které měníš loď, ale ti naproti. Já tam teďka půjdu s Gemem, tak, nebo Gemem, tak, takže marmeládu tady nesu, takže. Marmeládu, aha, jo, okej. Jo, marmeláda pro všechny. Zkusila si ochutná, jestli je dobrá. Není, jo? Moc cukru takhle na večer. Ne, to já nechám jako jim, ať si ochutnej. Je takhle. Tak a... Hello. Já si myslím, že by to mělo... Jsi to pak zapálili, jo? Děky jsem. Jsi si vylekli, co? Jako t... Ne, že ne? Tak, tady si myslím, že by to možná mohlo jít, zkuste. Nevím, nejsem si jistá, jestli to bude. Můžete se? Jep. Oh, prachy. Money, money, money. Money a repka. A hlavně... Money, money, hlavně, money. Hlavně, teďka je to double, že jo? Přes ten víkend, což je super. Vera, oh, co? Jej. Tak, jsem tam ještě něco. Neber si to tolik, nech tak něco s tím. Tak. Já počítá s tím. Tak. Tak, už to máme skoro odnosený. A to bylo na krvu, jak kaše. A teď můžeme víceméně nazbírat surky, co jsou po ostrově, a vyrazit dál, no, na to, co nám zbývá. Tady je ta červená, ještě. Jo. Červená... Kapitán Čest a jedna lepka. Jo, okej, okay, okej. Okay. Ty taky tam, k Merchandovi, nebo? Gemi a... Ne, to pojďte za mnou asi. Já si myslím tohle... To můžu zahodit. Tu bedinku s tím silk bych zkusila merchantům. A tady tu lepší truhlu a lepku té babě dostanu. Tu, se kterou si flirtovat. Takže za bábou, okej. Okay. Takže za bábou. Pokud by to nešlo, ta truhla. Tak pak vedle bábě na levo stan, tak tam. Jdeme za bábo. Myslím, že to tam možná půjde, nebo to mělo být tam asi. Přesně, ještě nejde. A co tady s tou exotickou? No, tu merchantum zkus, tam dost teďka měl ten barel. Já si myslím, že patří tam. Tak. Jo, babí zná, mám tady pro vás bedněžku, nechcete? Já nechcete, nevím. Vy jste pěkně skvělý, ne? Tak vedle zkus stan. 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 Luno. Tady. Tady týpek ve stanu. Tady. Jr. Pane týpku, chcete to? O, oh, chcete to? Nice. Jo, ten většinou chce tady ty blbůstky. Tak. Dobrý. Mám zase noc. Tak, já jdu asi vymetat ještě soudky. Na lodi už nic nemáme. Takže... To lepku už jste vzali? Lepku jsem vzala, já dala jsem mu paní. Jo, okej, okay, okej. Okay. Jo. A ještě tam nějaká červená bedinka. Jo, jaká jak demo. Tak tu ještě, no. Tak, já tady beru už soudky a můžeme pokračovat. Nebudem asi... Vlajku si furt necháme. Nam. Kde pají máš? Tu bednu? Ty kapitánský komorce. Tam asi už není, jak to koukám. Tak. Taká červená mám. Nejde otevřít. Jde vzít jenom. I have nothing here. Máme asi všechno. Mám ten ostrov. Tak půjdeme tam, jestli není daleko. Máte nebo je nejmíš. Máme zakroužkovaný pak i ty jiný, takže máme tam ještě co dělat. A je právě strašně blízko. Dobře, tak tam pojedem, mocinka chce kopat, tak půjdeme na ostrov. Necháme jí kopat, to my se budeme dívat. Necháme jí kopat, ale budeme se dívat. Mě nechce kopat. Uděláme si dovolenou. Tak, já si dám taky pauzu, skočím si na záchod. Takže to bylo to až potom. Tak. Co jsi říkala? Já jsem musela jít udělat čaj. Nice. Se nemůžu nějak dostat z té zimy. Jsi zmrzla? Jo. Máš málo na spáno, hele.
Ty červíky, ty červíci se dají používat na rybaření. Aby se nám zkoušet korba, že surfat. Tak já jdu chvilku na pauzu. Tak se tady stoupu. Jo, já bych mezi tím to tady asi vylutím. Takže, klidně můžete pomalinku na ten ostrov. Já jsem hnedka zpátky. Taky bych si dočet. Já ho mám tady, no. Tady mám čaj i energiťák, takže to přijdem. A. Vidíte, vidíte. Okay. Takže to musím odevzdat, okay, tak to bude odevzdat. Pan to má velký, no tak samozřejmě ty. Nebudu zapínat stream, ty ve, když to ne. Když bych potom musel asi chodit pro věci. Horší je, když to dopiju. Tleskni. Nerolu? Budu doufat, že... Jacky, podívej se. Co? Tady na tady ten ostrov je remek, je zakroškovaný. Jo. Yeah. Tak se podívej, nauč se to. A prčíme. Tadá! Ještě něco vymám, nebo chcete jít srovno? Můžem asi, já nevím, jak je to s tím rybařením, jestli můžeme jet, když se rybaří. Já nebudu rybařit, já nevím, jak se to dělá. Ok, takže otočte asi. Můžeme se dostat týhle tý jako doleva, ne? A, tak jo, no. Nepovedlo. Že tohle jste nikdo neviděl. Já to stočím. Vystřel ještě jednou, kurva. Jestli ti to... Ne. To budu chtít otočit. Vydrže. No, když budete každý dávat proti, tak se nikam nehneme, no, to je fakt. To, já. ale na levo, tak se otočíme. No, taky bych to viděl zrovna na levo. Jo, jo. A. Nastavím. Víte co, já jdu spáchat se do vraždy. Ale hoď se do klidu. Teď trošku sní. Ne, tady vlastně ne, myslím tam. To počíná z toho? Máme kotvu, že jo? Jo, ale jsme na to utočí jako, že je směr aspoň. To je plachty, nevíte? Nevím, to nerozumím plachtem. Taky odstočte na stranu aspoň všechny. Tak do půlky, nebo nechci čít narazit čeprotka. Jsme to tam. Tak jo, vytáhneme ankr, no. Vytáhám kotvu. Tak, já mám kormidlo úplně na straně, takže bychom se neměli... ...pohnout. Byste měl mít, skoro. Dám tady, pomalu. A. Teď k harpuně, harpuna. Tak, to je pohoda, lahoda, tak jasný, že? Teď mi řekni souřadnice, korpo. Já nevím. Nebo... Lucí? Jak moc se mám otočit?
OK, děkuji, dojdi si tam sám. To je tak jakože hodně otočit, jak jste tam... Já vím, jako vodostrova takový Ečko. No. Či? Nezdarančo? Aha, 11, nevím. Aha, tak nic, to nejsou souřadnice, jaký jsem potřeboval. Tak, já jsem zpátky. Čiju kompasový souřadnice. Neumím. Tak, Danielinko, hola, hej, hezký večer. K čemu no. Tam ten korba je? Nic nedělá, nic neumí. No jo, no, tak my ho máme jako takovýho maskota lodi. Uvím to s plachtama. Tak, no ale nedělá to. Ta... Ticho. Tak, jaká je tvoje webkamera a kolik máš monitorů? Nemám webkameru, měla jsem Logitech webkameru, nedávno jsem to změnila za fotoaparát. A monitory mám dva. Jsem začala streamovat, tak jsem měla jeden monitor a vás jak určitě jsem měla na notebooku a na tabletu. Výborně, taky zdravíme. Tak, jaj! Deňulinka, multitasking. Jak a je tvoje webkamera a kolik máš monitorů? Právě se na to snažím zodpovědět. Takže webku nemám, mám foťák, monitory mám dva. Vypsaný pod streamem. To jsou nejlepší, co potřebuješ ani pomoct. Jo, já si myslím, že to je no, jako... Či víc jich budeš používat, tím víc se na ně navykneš, no. Jako jo, no. Tak je těžký od nich jako... Kdysi dávno jsem měla nainstalovaný Max 3, kdy jsem potřebovala kvůli práci ještě jako dvě řeši nějaký... No, věc, jasně, no. Naprosto dostačující. Jedeme na ten ostrov kopat teda tu ty věci. Jep, ten je na... Nečku plus minus. Aha, no, máme. Počkej, proč to dáváš na druhou stranu, Korboslava? Koukáme, jestli to někam nebude lepší. Ne, ale jedeme proti větru. Ta hudba vypadá jako problém. Proč? Myslíš, že bude kraken? Ne, kraken ne, ale Holandian to taky asi není, nebo? No, uvidíme, co bude. Holandian! Aha, tak Holandian se zdá. Já nikoho nevidím, tak nikoho je neslyším. Pokud se, oni se možná objeví za nama, oni se objeví jakože pod hlubin. Když tak dáme plachty na půl, všechny, co nejrychleji. A pokusíme se prostě dostat harpunou blízko k sobě, jeden z nás bude opraváč midlit a musíme jim prostě dát co nejvíc děl. Lucinka opravovat, ať bacha, ou. Oh, no. Jo, před náma, to by žralok. Před náma, ale to je žralok. Tak no, to je mega věc. Takže ale budeme střílet nebo ne? Jo, určitě. Ale tady dejte kotvu, tak na něho můžeme stát. Teď... Na něho můžeme stát. Kotvu, plachty asi můžeme nechat. Nevím, nejsem si jistá, musíme ho ustřílet. On čaržuje. A když čaržuje, tak nás odhodí z lodi, takže ideálně stát u kanonu pod palubí nebo něco takového, tak strašně dostat. A jdeme asi střílet. Dá se do něho střílet tady sniperkou, jo, by the way. Údajně. Když je nabitá. Tak jo, já si dobře nabojím. Když je nabitá, jo. To je pěkný. Dala jsem si jako tak jako řekněme žvákla pro sebe. Ne, nedá. Zjistila, jsem i. A mělo by. Ale nevím, jestli máme naagrovanýho, actually. Ticho. Je daleko. Je daleko, já nevím, my jsme ho možná nenaagrovali a zastavili jsme moc brzy. Evaduje, máte plámaný stožár. Cože? Máme plámaný stožár, aha. Kde je plámaný stožár, co? Tady. Aha. Hlavně jedeme úplně na jinou stranu, to je tak no, teď nejedeme vůbec nikam, ale... Jo, jo. Teďka řešíme tu výhodu. Daleko. Jo, by taky, že... To ne. Teď asi jo, ale tak on byl blíž, jo, on vytahuju. Ankrab? Bych byla já, kapitánka. Špatný nám je sárku. To je dobrý, potkat rybišku, I think. Teď to... Hudba přestala hrát. Tak jo. Plachty teď to stoč. Doprava po pravý straně, ne? Či? Ne, to není on. Kam? Na menší. East. A... Objev ta tady ten celý... Celý ostrov, no. Když... Tady je loď, jo, by the way. Možná bychom mohli přepadnout, nic nemáme, nemáme co ztratit. Tak jdeme na ně! Zkusíme to. Jo? Jdeme na ně! Tak jo, ale musíme nějak tak jako... Jo. Dejte plachty, nebo já nevím, jestli chceme... Asi na půl plachty, teda.
a zkuste zastavit opodál a střílet na ně, a já si myslím, že tam nejsou. Ne, jsou tady... Jako by bylo dobrý, kdybyste už ty tkánka spustili dolů. Kdybyste ty tkánka spustili... Ne, to nebude dobrý tohle. Náraz, náraz. Ne. Uvědom si, že já neumím anglicky, tak to prostě říkej tak, jak to je. Kotvaro? No, oni jsou AF, AFK. Možná kdyby jsme měli trošičku jiný úhel, tak bychom jim dali pod palubí, vystřelíme strašně nahoru, já si myslím. Já si vezmu bombičky a dojím do dáve nahoru. Co? Jdu k ním. Oni jsou tady něco fajtí, no, tak my jim to teda zpříjemníme. Tady mají postavu. Oni... Ty frat, ty říkáš, že jde u něj od zíku! Já jsem říkal, že se budu pálit. Áňa! To nebylo na schvál, i když by se to tak mohlo zdát. Já jsem říkal, jdu k ním. Jojo, můžeš přestat, tam mají loot? No, až jako vyplaváš, až je potopíme, že jo? To všechno bude naše, ale musíme je potopit, aby se sem nevraceli, protože jinak se vrátí na loď. Ale musíme střílet víc, víc toho, děláme díry prostě... Jo, dobrý, ale potápí se. A děláme díry, kam bude se potápí. Jo. I need help. Lucinka potřebuje pomoc. Hele, tady má. Tak saboterka, prosím, halo. Ne, prostě oni mě sabotují, prostě, ty. Ne, nesabotujem tě, naopak. Ty sabotuješ, jo. Haló, ne, sakra, krucinál, už mají vodu. Počkej. Bacha, jednou yep. Máme podlodí, jo? Že? Aha, tak bacha, budeme možná dělat nečíkování. Já beru loot. Aby nám totiž jako ne... Vidím ho. My jim potřebujeme napřed zničit a potopit tu loď, kde? Tak to můžeš dělat přitom. No to jako jo, ale přitom se oni nám tady budou pořád objevovat a budou nám do toho tady a můžeme přijít mi o lodičku. Kde ho máš, Karno? Proč? Pod lodí, pod naší lodí. Tak hlídat lezy a až si jim potopí loď, tak... Jde za tebou, pozor, má toho na palubě. Jde za váma. Čau, já jsem bez tvej. Co se stihne žrat? Děky. Ano. Jdu opravovat. Kam jsi zmizel? Máš ho v podpalubí. Oh, bacha, bacha, bacha! Blbý, on má barel, on má bombu bát barel. A to by nám udělá spoustu děr. Jakože spoustu děr, pokud jsem to... A kde ho má? No, přímo tady. Tak jo, jdem opravovat, jo? Někdo nám... Oh. Jojo. Voda. A bacha, on nám teďka asi přijde. Jste tady, Korbo? Jackie? Já jsem... Co myslíš, že dělám, jako ty? Ne, já jsem tady, jste u nich. Já jsem u nich teď. Já jsem byl mrtvej. Já si beru... My je nesmíme takhle, jo? My je fakt... Ten loot teďka není ideální řešit. Řekni někomu jinýho. OK. Chtělo by to s tou lodí jako trošku popojet s tou naší, jo, jinak tady je to fakt. Oni umřou, jako já musí to potopit, takže dobrý. Zapalujeme své hráče. Máme štěstí, že jsou to plamičky asi. Protože jinak by nám dal na líp na loď a... A už. Jeden, nebo jste viděli dva? Byl jeden byl. Jeden. Se potápí. Tak jo. Tak, zvýšila se nám emisárka na čtvrku. Hihihihihi. Tak vám, jsme mu asi trošku zkazili večer, já se jdu najíst a... Děkuju za loot. Oh, najíždíme na tu loď. Teď jste nedali to anchor? Ne, nebo? Dali jsme, ale já se... OK. To byl můj vynápad. Vládáme to? Jo. Maximálně trošku opravíme a máme všechno rozbitý aj tu kotvu, takže já jdu opravit aj kotvu. Tohle to vypadá jak dobrý, tam už trápí nejsme. Musíme tam vršek trošku pořešit. Má tady někde mateku, může se spawnovat nebo ne? Taková tady je červený je... ten. Bo si o toho zabijem, z toho bude lepka, mě jde spíš teďka o to jestli... Ne, asi ne, protože... Že tady ještě může být ten týpek.
a může dělat na pleku. Loot. Tak, pravíme. Jako moc to toho nevzal, jako no. A je tady ta nějaká tundovina. Já se vám tam dal loot, jako co nejblíž k vám, takže to potom jenom přemyslíte. Tady je ještě ve vodě, že jo? Ve vodě to jo. Taky, to budou surky asi. Ne, mám nějakou bednu, ještě dvě bedny tady jo. Jsou zase. Jo, bedny tam byly. Poddáme toho bose rovnou aj, když už jsme tady. Kurva. Jo, si hraju. Co tam mejtka? Já si myslím, že tady asi není, ale může být mnohem ostrovek. Slyš... Ne, jo, asi slyším, sakra. To je dobrý. Tady je ten a ty jsi nějaký ohnivej, takže pojď do vody. Jo, taková ta mejtka, taková ta ohnivá, ne. Ne. Ale já slyším aj jinou mejtku, I think. Jdeš do vody? Já jsem ve vodě, já mám strach, aby jsem teďka tady neměla, nebo aby jsme tady teďka neměli toho hráče a aby nám tady taky neudělal prostě, protože já si myslím, že aspoň jeden respawn, nevím. Tak, OK, to je ten kapitán tady. Myslíš, že jsme ho hodně naštvali, jo? Jo. Jakože určitě. Jako nějaký loot měl, takže asi to nějakou chvíli dělal, no. Tak, a toho bossa měl taky rozjetý, jo. Tak, máme questík. Sakra, Anko, ty jsi žena, dokážeš víc dvě věci, jo? OK, přitom tady těžký nosí bedny. Pěkně. Tak, ano. Tak, Já nosím loot, no, jako co. Věcičky. Je to o prioritách. Ano, každopádně. Tu lapku jsi vzal. Bedinky nebo jsem to poslávek. No, mám přece tady dobrou kocápku, ne? Tak jako věřím, že to potopí mezi tím, co já budu lutit. Jak trávíš? Zbytek nedělá. Tady ještě strašně moc jídla. Je, no, jako. Ne, kam jsi zdala tam to mňami, co jsi dostala před chvíli? Co? Pod stůl, jo? Kecáš. Máma. Oh. Máma, jo? Máma, mami, jsou? Máma, mele, mámu. Máma, mele, má, okej. Trošku morbidní, nevyslíš. Maličko. Jsou tady kostřičky, ale na ty asi kašlám. A vyjedeme na ten ostrov mě... pro ten poklad, co? Vyzbytek dne. Jo, je to prostě křiček, protože se o tebe háňu. Tak, Lucinka už chce kopat konečně. A když náhodou by na to nemělo dojít, tak korba je k dispozici. Tak, mrkmr. Jo. Haló. Ahoj. Proč je tady otevřená bedna? To je ta trojkována. Čí? Jo, někdo si to bude muset řešit ten odjezd, no. Jsme hodně jako nasoslení na osmě. Au. Au, vajsky au. Jsou tam kostivci. Jo, střílí. Au. Kdo po mě střílí? Kde já slyším tu věc? Tady bude červená mejtka, můžete za mnou, pěkně prosím, smutně koukám, dohýlovat se až za mnou. Vydržíš chvíle. To je drahokámek. Máme na to dneska docela štěstí. Já se doště dohýlovat do full, jo, protože ona bolí, ta červená nejvíc. Nepletu. Kde jí máš, nebo? Tady, pode mnou. To slyšíš podle takového zpěvu nebo zvuku, co ona vydává. Tak já jsem ho neviděla, no, jsem slyšela. Tady, a bacha, ať se neutopíme, musíme se potopit, až tady budeme všichni. Takže tady, kde jsem já, je pode mnou. Všichni jsem. Tak, zatím, jo. Jdu. Trumene, krásný, dobrý večer. Ty jsi taky, hola, hej. Máme se. Tak, všichni ready, Lucinka, korba, jdem. Bylo by dobrý, kdybych mi ukazoval aspoň kolik mám vzduchu. No, tady se dá umřít na vzduchu slavče. Jak jde vydávání? No dneska lépe ne... Včerejší peníze. Já jdu nahoru, protože umírám.
Jo, taky, taky. Plavu, plavu, je to rozbitý, mám drahý kámek. Zvládli všichni? Vzal ho někdo? Jo, jo. Má ho mám, jo. Nebo já ne, Korbova má. Korboslávek, tak, takže už jsme úplně jako... Řekl úplně tak drstě jako já. Téměř jsme se já, ale... Mine. Tak, výborně. Když jsi vůbec dovolila říct, že ho má díky mimo korba. Vidět. Tak. Takže jo. Hele, dáme plachty nahoru. Dáme kotu, pomalinku to stočíme a jedeme kopat, přesně tak, ale ať to nenaperem přímo do ostrova. Takže šu. No, to a druhá plachta, Jacky si pořeší svou ukormidlo. Jo, až tam dojdu, jenom vydrží. Nebo já ještě taky jo, nejsem na lodi. Na druhou stranu, jdám mezi tím. Jo, to bude taky. Co ty, děláš nějaké piu piu piu? Tak. Tak. Já jsem už nepoblil Hanislavu, to budu muset napravit. To je pravda. Ty si nepamatuješ, co jsme si psali před streamem? Hele, otočíme se přes tohle. Jo, koukám, že korba, nebo zkusíme, jo? No, tak, kotvu nahoru. Kotvu na, nebo dobře, tak to zkus. Já klidně, ne, dobrý, nemáme já ještě... dám kotvu nahoru, mazej, že to udělat. Musíme ještě opravit slouby. Máme slouby a mrkněte, jestli nemáme i kotvu, prosím. A ten týk... To jsi opravovala, ne? Jo, ale jenom jednu tu nevím, jestli nebyla víc. Jaký to krásný západ slunce. Jo, tady jak vůbec. Časíčko a tak jako vodička pěkně udělaný. Tak, trošku se zamotáme. Tak, já otáčím, ono se to otočí krásně. Tak a... Tak jo, připravit. Máme to jako nahrkaný, ošklivě. Ještě kousek to chce. Už se nám stýká. A teď plachty. Dobrý. Tohle je náš směr, jo? Finální. Mohli bychom mít vítr. Oh, teď je Lucinko... Jo, asi bude určitě co tak jako? Tak, jakýž směr? Vítr. No, máme, ne? Co jsi říkal? To bylo čí? Já se ptám. Jo, já se budu podívat, drž. Protože jsme se potom vy to, ak nevím. Kašlu na směr plachet a jdu se mrknout. Já nevím, musíka vyjde ten os... Kam? Čeky na sound a pak na east. Ale teď to stočí úplně na sound. No, to od nás je Holandia, no, to nás asi netrápí, já se jdu podívat. Takže na sound, jo, ok. Jo. Takže točím doleva. Takže Holandian za náma. Jmenu Maxu nalevo. Před náma je asi ten Golden, co si, to bude ten auto, co jsme byli, jestli se nepletu. Ten Holandian jako na nás celkem, ale... Third West. Já jsem si snad ujedem. Až budete mít finální směr, tak prosím řekněte a já pak pořiším. Ještě chvíli, ne? Ještě vydrž. Ještě chvíli vydrž. Ještě ne, potom totiž pojedeme hned na East. To je South East, chceš jít, nebo jenom South? Tak, a teď to se otáčej na east. A já ti řeknu tak nějak... Plus minus. Plus minus, no. East, south east. Ještě to. Já vím. Tak a teďka, když toto zastavíš, nebo tak nějak respektive, tak furt to udržovat, jo, ok. Jo, teď už udržuji. Tak, bomba. Máme vítr, takže pojedeme rychle. A vzhůru. Poklad. No ale my máme skoro pětkovou emisárku už, takže teďka bychom se fakt neměli nechat potopit. Jen co jsem to řekla. Ach jo, proč to musíš teď si zakřeknout? Já vždycky, hej, halo. Před náma je Holandian, nevím, jestli ta hudba je kvůli němu. A je zajímavý, že je docela blízko. Ne, za náma. No, ale Krakoš, před náma taky. Nebo něco. Za náma. Ryba. Ryba. Jestli ryba, tak stojíme, jo? Dávám tohle. Jsme to měli. Kotvu teda? Kotvu a plachtu. Kotvu jsem dal.
Tak, a bacha na to čeržování. Opravovat a ta snad bude rychlá. Plachty nahoru? Jo, jo, úplně nahoru. Já si myslím, že ano. Ty krásno, jsme to měli radši vyložit. A až dáme plachty nahoru, přemýšlíme si tu kotvu nechat. Počkejte, počkejte, ale on ten žralok je zase daleko, strašně. A hudba před... Stavíme, tak ho, to je zajímavý. Tak nic, no, teďka jsem spadl. Tak dobře, vy tak to nejde. A, dobře, tak zase naopak vytáhnou tu plachty dolů. Hele, ale ten ostrov je nebo... tady... Tady ten před náma. Jo, jo. Takhle přímo, tak tam. A tam je ale no, to je fajn. Ale je tam holanděl, no, asi tak. Ale počkej, to je Holanděn až za tím ostrovem. No, ale jako natargetujeme ho a Holanděna nejde. Ne, možná nenatarguš. Já patrím na nějakém určitém zemí. Jak mě přijdete, tak u vás nejde. No, tak kdy, hele. A my, ale my ne to, my nejedeme na ten svítící ostrov, ale tady na ten dvojkamenej ostrov, tady úplně takhle malinký. Budete mi muset říkat potom, jestli jsou to kameny. Jako tady to prťový před náma. Úplně před náma. Jo. Tak a plachty na půl. Plachty na půl, protože už jsme blízko. A toho Holanděna musí někdo vlídat prostě. Jsme tam. Jo. Jsme tam. Tak pak ty možná úplně vydám. No prčit, tady to. Mám hodit kotvu? Jo, hoď kotvu. To nestíháme na plachty. To nestíháme. Ty vole, ale my jebnem. Nejebnem. Mě spíš děsí ten Holanděn tam napravo. A teďka vytáhneme plachty. A asi vytáhneme kotvu. Aby jsme, nebo... Já to jdu rychle vykopat. Wow, very nice. A dva Holanděné tam jsou. A Ron vydali, děkuju za follow. A nechcete to spíš točit na toho, na... na nějaký auto, protože toho máme fakt hodně. Nemáme to hodně, nebo respektive jako můžem, ale... Máme, ale celkem. Tak jo, tak můžem. To a tady mám modrou bednu teďko. Udržte to, ať máme furt rovně. Korbo, buď na lodi. Už se mi vykupala. A udrž to tam. Super. Jo, tady tu čestku. Ať se nám to netočí. Děkuju. Podíváme se, tady jsou nějaký surky. Korba, ignor. No, spíš to vypadá, že... Tady jsou západní. Ta jedna lodička pojede za náma. To nás teďka už... My teďka pojedeme na ten outpost. Tak asi uvidíme. Já se podívám, jestli tady těch pokladů není víc. Ne, nebude. To jenom ne, jenom jeden těžko. Byl, že jo. Mm-hmm. A už mi zmizel tam. Jo, dobře. Když vykopeš, tak ono si to dá pryč. Tak, ještě s tím máme. Tak, hladě, tam pořád běží. Drží a ten druhý nevím, kde. Uvidíme. To jo, jsme dobře. Aspoň se naučím, jak se tohle ovládá. Co? Můžeš mě to, vzít harpunu. Zkusím. Jej, takže tohle tady to, ok. Jo, korbo sáli. Nebo aspoň to dobře. Dík. Jo, a i Lucinku může. Jo, dobrý. Tam. Co je to ta, jo, ta Jackison, aha. Já si zjišťuju, jak se to ovládá. my nemůžeme mít to dva, jo, by the way. A jak se to ovládá jen tak mezi náma? Musíš jakoby dlouze podržet tak jako A a D, když chceš jakoby oběma stranou a dělá to v tempu, řekněme. Jo, musím mačkat, to mě zarazilo, já jsem nevěděl, jenom. Jo. Takže ty na druhou děl... stranu. Dobrý, ale vypadá to, že... Točím se k vám, nebo ne? Jo, trošku jo, ale jestli to je tak z lodi nebo jiná? Protože ne, jiná, to je jiná. Tak ho nenaložíme, ale podívej se, tam jsou surky většinou. V tom podsedáku. Podsedáku, ne. Aha, tady open. Oh, jako je tady jídlo, jestli chcete. Teoreticky se dá vzít ta surková bedna, co tady je, a narvat to do ní, ale podle toho, kolik asi to vem do kapsíšek a nech to tam. No nevemu, no, to je ten problém. Je takhle, že máš... Tak jdeme zpátky na ten, jak jsme od tam ta teďka jeli, na ten outpost. Jdeme asi na ten, já se podívám, jestli není nějaký blíž. Říkám, že není, ale není, jak chcete. Já ti uhnu ti. Můžete mi, tak jsem u vás, a jestli tady mi chcete pomoct. Twin, to jsme my, takže já to od takzvaně odpinknu, jo, ten pojď, Lucí, pojď si vzít. A co mám dělat? Tam je jídlo.
Jo, takhle. já to musím rozdělit. Jak se dostane do té bedny? Musí dolů a R-ko. Jo. Ou, tady toho je hodně. Právě, proto říkám jakože... To je v těch čmenách docela. Sakra, tady je bordel v těch bednách. A mě už to uze... Jo, no máme to tam naflákaný strašně. To s... jako ideálně to rozdělit na lepky a bedny. My to... Jako to bude ještě hodně trochu ještě. Ne, banány, já si kašlem, ale všechno ostatní banány. Jako tolik jídla asi nebudem potřebovat. Tak nikdy nevíš. No jako jo. Přesně. Tak no, máme 62 banánů, 30, ne, nebudem. Budeš ne, brát, banány. Budeš to brát. A to dřevo já si ale přenesu dolů, vy ho tady nahoře nepotřebujete. Ne, jo, něco nahoře jo, asi, jo. Protože kdyby jako náhodou, se, ne. Ale... Nech třeba 10 nahoře, tak, ne? Tak, pojedeme na vest a pojedeme na ten golden, ať to můžeme odevzdat. Jo, takže... jenom odevzdám jídlo. Takže vy tady toho máte strašně, pomalinku. Strašně moc, vy tady máte přes 70 dřeva. Vybral jsi to všechno, jdu... ten zbytek, Karbo? Ne, ještě ne. Dávám kotvu, jo, pomalinku, plachty jsou nahoře, takže stáčet na vest. Myslím si, že to bylo vest, jestli se pamatuju a... Stáčím na vest. Kotva za chvilku bude. Na ně pojď prvo stáčím. Tak. Pomalu a jistě. Pomalu a jistě, no. Ta druhá harpuna, jestli chceš, Korbo. Nesmí být zaharpunovat. Jo. Dobrý, dobrý. Tak, vzhůru. A west, south west and tak west. Tak možná bude kraken. Ne, nevěděla, dobrý, je za námi. Tak, máme směr, můžu dát plachty? Jo, yep, plachty, na west, na west. Budeme potřeba to právo. Já jsem tady vysadit si dvě. Za co jsme na ko... jo. Neduším, ale... Jo, to budeme potřebovat. Ty krásy. Popravujete? Jo. Farbu budeme potřebovat vyrývat vodu, to si musím. Teď už běžím. Tak vypadá jak válčíte. Příjemně. Tak jsme na vestu. Tak, ještě? Na pohodě. Ne, dobrý, to už... Víry už nejsou. Běžte na loď. Jsme na lodi, nebo co myslíš? A přes chvíličku jsme tady pána vypleskli. Teď od toho pojedem. A jedem odevzat na outpost, co jsme nabrali. A pak se ještě půjdeme podívat po těch a dodělat ty questy, co máme rozjetý. Tak. Před náma rok, jo, takže bacha. Už to co to je rok? Na prvo máme věci, jo, tak už nic. Barely jsou, kde jsou, na popravé straně za náma. Máme toho hodně celkem. Jo, a to jsou jenom okay. Ty jsi se tak, zase vypil televizi? To... Taky hraješ, Michala? Dneska večer, nebo jenom čekáš. Jste plachty trošku? Jo. Už na nich pracuju. Už to dělám, už v klidu. Okej. Nebudu ti do toho zdrahit, co? Už to budem dělat. Tak to bude rychleji, když zrovna nebudu měnit teda směr těch správně nastavený. Everything is okay. Já. To je tam ty tlačítka prostě, no, tady zrádný na mě. To jdeme správně. Bacha, zleva máme šutříky. To jo, ale já jdu na vest. To jo, ale zleva máme šutříky. Tak, já už vidím outpost, jestli se nepletu. Vypadá to, že... Blejtě? Ne. Ne. ale si milý, že se ptáš. Takže víc, mám to víc stočit nebo ne? Včera jsi se božral a dneska si celý den brečel, že tě je špatně, takže máš smůlu. Ha, a dobře ti tam. Tak. Takže outpost máme napravo, ale ne? Ne, jen mě bolela hlava. Aha, jo, to je ta napravo, sakra.
Já nevím. Hlavně, tam se jedeme jo, nor, ne. No mě na north to slečno. Čistě na north a budeme. Ach jo. No jo no. Jestli ti jako neuděláš, jsem... to nemáš. Ani to je normálně tohle syndrom kapitána. Co píre, vidíš to, ty jo. Píre, vidíš to. Vidíš to kocápku, absolutně tak. Se nebaví s náma, ty jo, přádně. Před chvilkou nás chválil, a už to prdlo. No, se vás chválil asi až moc. No, a moc mě nezlob, nebo ti... Co, chceš jít do klece? Chceš jít do klece? Tak. Tak a hlavně teďka plachty už na půl. Honem, ať to zaparkujeme pěkně tentokrát. Pěkně na plachty, tak jak máme. Já tu svoji úplně stáhnu. Super, okej. Okay. A to už je zase moc jako. Ale vy nechte u sebe jako ty svoje. Ty svoje Jsme zpomalili fakt hodně. To bylo možná moc brzo. A tu svoji jsem se stáhnul úplně, víš jak. Nepotřebujeme zase tolik. Tak, prkneme jestli něco neuvidíme. Tady je to tornádo podle nás. Okay. Jsme všeho všude tak jako zkusit teoreticky mohli. A teď nevidím. Jedeme správně, že na to ano, jedeme správně, 10 minut, ty jsi to přejel. To nebylo ani, ty jsi to přejel, prostě jde špatně. Prostě jsme potřebovali zatočit, to se tak dělá, když se cestuje, že jo? Sem, motamo, prosím, loď. Michale, já vůbec nevím, co tím myslíš. A jestli stáhnu myslíš, plachty na půlku. Tak jsme uměli asi před 20 minutama. Stáhnu plachty. Teďka jdeme na outpost. Pomalu. A jo. Pomalu. No, na tu půlku. Tak. Říkám na půl, na nic. Říkám no, na půlku a Korbat jako to dělal ten... skoro úplně celý, tyhle, tak jako... Hej, půlku. No, tohle není půlka, to je skoro celý. Ne, tak. Tohle je půlka. Ne, tohle není půlka. Hele, jako, já se s váma hádat nebudu, já mám času do... Hej, halo, já se ti zastávám a ty takhle, tak... Ale ne, to bylo na Korbu! Všichni do prostřed a jdeme se fackovat. Tak. Připravte se na kotvu. Mečovat. Připravte se na kotvu. Mečikování, to tady dneska jak připravte se na... Dobrý, jsme tam někdo je. No teď víš, že když řekneš kotva, tak jsem tam. A tři... dva... jedna... Teď. Už dol. No musíš to teď říct trošku dřív, protože tam musíš držet to Fko, víš? Tak. Teďka vytáhneme kotvu, asi. Dáme plachty nahoru. Ať můžeme plně nahoru. Vyplout, jo. Jsme přichycení tou, takže teďka už jenom kotvu a zuru. Já vím, že zautočí na loď, nebo kraken. Akorát, že kraken já jsem vám ty bedinka připravili. A jak jsem říkala, jsem tak jsem vám ty bedinky připravila. Dobrý, v pohodě. Tak a zase nosit babi ve stanu. Takže tohle dostanu, jo, tuhle, nebo tu zlatou čestu. Kromě gemu, gemy prosím těm merchantům na to molo. OK. Přemýšlím. To se nám... Babo, kde jsi? Mám pro tebe novou bednu. Bedniska. To je přesně na druhé, no. Tam se trošku dobíhat. Máme tu trojkovku. Oh, ty to nechceš, jo? No, tak si trhni teda. Co máš? Zlatou bednu. Jo, tak to tady ten druhý jenom. No, pane. Ježíš, tak proč jsem nám ty bedny přenášela na druhou... Jo, už na to kašlu. Nebudu se rozčilovat. Jako ta loď se točí, ano. No. To nestojí na místě. No, ale počkej. Tak. Lepky ty jídla. Lepky paní ve fialovým stanu. Víš, ono, kdyby se to netočilo, tak by to bylo fajn, víš jak. Ně. Tak, to je tím, že máme tu kotvu nahoře. Tak. Nahoře nemáme, máme jí dole. Ne, nahoře jí dole. Nahoru, tak se to točí, no. Tak, odneseme bedničku. Jestli můžeme, tak právě tobě.
Já teďka jako přemýšlím. Nemůžu, musím to být. Ok, bedne k tomu. Jestli si emisárku ještě necháme, protože s každým vypolitím s emisárku nám hrozí, že nás jako sundají a přijdeme. Máme čtvrku. Skoro pětku, ne? A my si ji nějak můžeme jako to, jo, tady nechat, jo, tu emisárku. My ji jako kdyby odevzdáme a tím se nám za to započítá ta repka a ty goldy. A pak si můžeme vzít teoreticky klidně novou, jenom jako kdyby, aby jsme, takhle, já jsem jako vysvízená vždycky, aby jsme nepřišli aspoň na to, co jsme udělali. A teď to máme docela jako vysoko, protože jsme zase odhodli utopení oproti včerejšku. Ale nevím, zase jako když to bude pětka, tak to je samozřejmě... To je, hele, jinak, jsi hodně greedy nebo ne? Jako jsem. Takže ji necháváme. No, ale teď se pěkně skáče na malo. A pěkně. Tak. Jako jo, vzali jsme tomu typovi pěkný věci. To musel chvilku asi hantit. Měl dvě trojkový bedny s věcmi. Hele, já tady mám ještě nějakou gold hoarder. Nám včera vzali taky. Tlak. Cože máš? No to nech, to je právě ta emisárka, I think, ne? Když... Ale to je jeho, to jsem vzal jemu. Aha, to je jeho, jo, tak to tu prodat té paní ve stanu. Pravda. Ale v jakým? A v tom fialovým. Tu paní, v tom fialovým. Tam to nejde. Stejná pořád. To chceš koupit. Tak to zkus tomu vedle, ten napravo ten stan. Já nevím, co to je za emisárka, nebo něco? Mám dojem, že? Ne, tady můžeš, mám dojem. Měnit. Na, tady to máš. Měnit. Kde kajutě, seš? Ne? Kajutě. Či? Počkej, tam si můžu jenom vylepšovat tu svoji postavu. Tak to budeš muset někde na ostrově, to ti teda neporadím. To jsou tady ti, tak já jim to odevzdám. Jsem nevěděla, že můžem takhle. Jimmy! Mám Jimmy! Šajm. Dá se s tím něco dělat, jestli tady někdo, kdo to... Čím? Nevím, jestli se s tím dá něco dělat. Čím? A s tou vlajkou, víš, jsme jim vzali. Nejde, jo, jako nic, nemůžeš jí prodat někomu. Zatím ne, ale mám takový pocit, co tady? Ne. Hani? Můžu si tady někde koupit novou postavu? Ne, postavu na... Ta postava to je kam si dala toto, nebo máš to u sebe? Tady to leží. Tady. Takže nemůžu, jo, nemůžu. Tak já se dokouknu, komu to budu moc prodat. Ty to, ne. Já tě vůbec neslyším. Že za peníze to jde bohužel jenom. Za pár, myslím za 5 euro. Real prachy. Real money. Jo, to musíš udělat. Když se, jako kdyby seš ve start, když dáváš start adventure, tak je tam shop a je to takový elixír, který když vypiješ, tak se dostaneš zpátky jako kdyby do toho výběru těch postav jak na startu a můžeš to změnit. Protože to už jako jinak nejde, no. Ty to taky nechci, já ji zkusím. Jsem to taky zkoušel. Já nevím, jako jestli to jde nebo nejde prodat, jo, za něho. To ale tak jako zase víš, jak... Ale jako mohlo by, že? Jako why not? Ještě něco na lodi? Nevím, musí se kouknout. A otázka je teda, jestli vracíme tu emisárku nebo ne, no. Jak chceš, rozhodni se sama. No, spíš jak chcete i vy. Jednou jsme tady jako tým pirátů, ne? Tady ještě někde nějaký obchod, nebo už není? Obchody jsou tady, vlastně všechno tady na tom ostrově vždycky podle toho, co mají na té cedulce předtím, tak prodávají. Jako to víš, že pětka zní líp, ale... Tady je bota, takže tady se prodává oblečení. Já jsem chtěl do hospody a tam taky najíště. V hospodě nic, tady máš věci jako dalekohled, lopaty, skiny. A tam jsou zbraně kousek dál. A kam dáváš ty tu emisárku nebo normálně? A když my odevzdáváme emisárku, tak my jsme ho vzali tady u té baby ve stanu. Takže ji vrátíme, respektive my to uděláme tak, že to devoutneme. Takže tady ta emisárka, co máme, co má paní ve stanu, to, co jsme na začátku zapli, tak tady to prostě dáme lower a tím se nám to jako kdyby ukončí. Že ty to nechceš, jako ale... víš jak, no. Zatím to asi pojďme rad na loď, ale myslím, že čím větší emisárka, tak tím... No jasně, pětka je max a máme čtvrtku, teďka právě jsme řešili, jestli pokračovat nebo odevzdat, víš? Ale asi budeme pokračovat a... Se odevzdáme, jo, tuhle tu někam, nebo já nevím, asi tuhle zatím necháme cizí. Na lodičce a nevím, no, a pak uvidíme. Tak, co tady máme? Máme tady storage, máme tady tohle a máme tady food crate a ta je prázdná. Tady už nic není, ne? Aha, jo. Moment, jo, je já jedu ještě. Na 4%. Hned jsem tu.
No, já volám, mobil. Přes ten telefon, jo, no. Okay, tu vlajku dám sem zatím, k posteli. Tak, my máme ještě ten šarnej. Za chvíli jsme zpět, dojdu se na věce. Jo, já si dám taky chvíličku, pauzičku. Tak. Takže. My to máme kolik teda? My to máme čtyři a čtvrt. Dio si, hola, hej, krásný, dobrý večer. Mystery Great, Mystery Value, Brevard 1, plus 33, trojka je 66, čtverka je 100 a pětka je 150. Oh, ok, díky. Jsem se možná mohla vygooglit. Haneško, opět krásný stream, díky za něj, mě se prosluněně a zatím pár. Jakoby děkuji za společnost. Krásný zbytek večera. A co zítra dobře vstává. A papa. Luky taky. Tak naš nejmenší Jeníčko je čas, abych si šla hnout to přijít. Luky, díky za mnou zprávu. Měj se. A ti to taky utíká. Mohla známe svoje lidi? Tak. Já bych nabila tu pětku. A chrupky hubky. Protože dneska chci jít spát rozumně. My tam máme zakroužkovaný, myslím, ještě dva ostrovy, jestli se napletu. To tady máme Golden Sands od Kuknem. Máme tady ten Snake. Máme tady ten Shark Bait, OK. A ještě se nám... Ještě se nám tady... Ale ještě něco tady máme, ještě Boulder Cave. OK. Ten můžem... Ten počkej. Ten už je, že jo? Tam jsme kopali ten ten. Ne. Ne, jo, to není on. Jo, je to on. To byly ty přesýpací hodiny. No, ne, ne, to není on. Ale ty přesýpací hodiny jsem neodklikla. To jsme taky potřebovali, ne? Na něco. Aha, jo, možná, I don't know, to si nepamatuju teda. A přesýpací hodiny tedy s... Nahoru. Má tady někdo s emisarkou. Tak já teďka přemýšlím, co bude nejblíž. My jsme here. Nejblíž so, je asi ten Sharkbait. Takže já bych to vzala asi na ten Sharkbait. To je dost jako na south pod nás, southeast. Ale... Nebo potom tady jsou ty Snake Island. Asi dáme oboje. A ten Shark bych vzala asi první. Nevím, jak chcete. Zakroužkovaný jsou... Čeky, snemrkni na to, hoď očko, tady se ti bude líbit víc. Asi můžeme vyrazit, ne? Surek, tady se mi bude líbit víc, jo. Mhm, pocitově. Pocitově. Půjdeme na loď zautočit. Co budeš dělat zítra? Zhruba od jedné, budu v práci. Budem na... Tyjo, Michal, ty jsou zakroužkovaný, jo. Jsem na to odpovídala fakt hodněkrát. A prostě pokud někoho potkáme, tak bude určitě fight, ale... Tady tím asi nevyčarujem to loď. Tak. OK. Ten Shark je zakroužkovaný, je úplně dole. Víceméně southeast. Půjdeme, půjdeme Snake, protože ten je blíž a pak můžeme jít ten Shark. OK, tak jo. Takže můžeme dát asi plachty, ne? Jo, dej to v kolidu. Počkej, jo.
Tak jo, jdu, máme nahoře. A potřebujeme se ještě odháknout tady z toho, to už jste udělali. No jsme, protože to jsme otočili. Tak, a co? Ty to uděláš, dobrý. Anker je vyhozený nebo není? Jo, no. Je nahoře, takže... Jo, my se tak jako rozkolíbáváme. Jo. Nevím, proč tak pomalinku. Mrkneme na vítr, nastavíme a... Beryl, hala. Budeme ale zprostý vítr, SEčko. A jdeme. Flamehard. Jo, no. Dodělali tornádo, to znamená, že switch event, že možná fakt okay. Potkáme krakena. Přiště jsme to nevzali. Nějak se to tady množí. To je krakena, jo. Před náma... Před náma shooter, jo, bach. Ta hudba mě trošku znervozňuje, prostě jedeme a uvidíme. Já... Tak to bude holanděl, tohle. To bude něco po nás. Je to korbosla? Čas. Jo, vyplavalo se za náma. Sakra. Tak je, takže, plakty to, že střílí. Plakty na půl. Jdu rychle opravovat. No, zatím spíš ty plakty asi, hele. A... Jo, když já nevím, jak se dělají. Který to je? Čudlík. Tak, utíkej do ladu. Nebo musíme ten korba byste nezabil. Chili. Točí. Bude náraz. Ne, nebude. Pojď střílet, prosím. Máme tady ještě štivel rybu. No, tak to mě pose. Je, rybička. Prostě rybu kašleme, jestli má nějaký range, bacha na to skáp. Spíš ten od toho krakena teďka. Krakena ne, holanděna. Teda krakena. Holanděna, tak tak. Na levo bok, na levo boku jsou. Tady povědně to bylo zdravat, ne? Ty jo, to bylo těžký. To bylo... Hodně těžký. Já jsem si to zásah jsem dostal. Nechci ale umřít, ty jo. Teď bude dobrý. Sakra, ale... Máme prostě blbej, musíme víc doprava. Vím, ale... Teď by to chtěl střílet. Máme chycený hard pro. Krásno, to je rychlý. Ježiš, točím trošku. To je daleko, kurva. Přeprav se. Zásah, poprva. Jeden. Už blbej úhel. Ale musíme... Já vím, nestřílejte. Ale oni se otáčí. A to znamená... Připravit? Se, oni dělají připrav. Chybu. Připrav. Co připrav? Kluci, na kanál. On se možná otočí na nás. Lupe vám. Luci, seš v toho? Chtíš to opravovat? Poprva pomáhá. Strašně moc vody je tady, no. Musíš křičet, jo, když je potom... Když budeš mít hodně vody, tak řekni. Já rozstřílet, kdybyste nás zahledali, tak křičet. Připravte. Ale pořád nemáme, potřebujeme... Teď vystřel, můžeš? Ne, ještě to nejde, ještě kousek. Teď možná. Nice. Nice. Budeme potřebovat jít tam. Nice. Točím se to úplně doprava. Proto jsi měl nechat tu bednu nahoře jednu. No, ona, jo, dobrý. Je tam bedna. My jsme asi potřebovali k ním začít zabíjet ty opraváře. Protože jako děr mají asi hodně, ale nevím, jestli to takhle bude stačit. Máme úplně napravo. Jdeme docela rychle, mě přijdeš na víc. Jdeme hodně rychle. Protože já mám stáhnu tu nahoru asi. Já stáhnu tu svoji pak tu úplně nahoru. Ne, tak... No. Ostrov! Okej, počkej. To stihnem, to bude na vode. To je to dáma. Tak
pohodě. Tak já to otáčím a je to puštěrný, asi možná, nevím, I don't know. Jo, jo, v pohodě. A teď plno budem potřebovat plnou parou na ně. A máme hodně, jo, ty plachty mám nás, nevím co teďka. Oni se stočí doprava asi. Takže budem střílet po pravé straně. A kolik mám koulí, jedno. Bacha. O, dostáváme magickou, nevím co to dělá, ale asi to není nic dobrýho. Víte to na to, že na levo, Jackis, ne? Budeme mít po pravé straně. Pojďte střílet, kdo může. Teď. To se bylo moc. Napravo, stáčet loď. Stáčím. Snažím se, no. Zásah. Protože jde jenom ve čtyřech, no. Že nejde třeba no, nejde ve více. Jo, takhle, aha. Nemám koupe. Aha, víc na levo, teď musím najezt. Teď se asi potkáme. Připrav. OK, já jdu za nima, jo? Připrav. Přitáhneme se harpunou. Teď harpuna. Nice. Jo, jsme tam. A střelba. Ale střílejte vy, já jdu na loď. Asi. Doufám. Já to taky. Ne, přišli jsme, ne. Přišli jsme o harpunu, protože jsme jeli moc rychle. Jop, asi jo. Tak střílet a já nevím. Budeme se prostě dostat na loď a... Oni jsou moc rychlí. Zapravuju, jich je strašně moc já. Ale minulý, když jsem tam byla, tak to jde zabíjet, ale potřebuji, aby během toho, co já budu zabíjet, tak prostě někdo střílel a... Já jsem skoro jakoby u té lodi, ale... Mě je dobrý, chlá, mají vítr. Nedáš, asi, no. Počkej, já se neotočím, protože bych se vůžitě do odstrava. Já nám plachy dolů, ty přední. No, aha, oni jsou dolů, nevrmá. Jaký vítr, Já to možná dám, já to dám. Fakt? Jsem jako fakt kusíček. Máme zásadně trávat místo ponoru. Kam se viděl starý dobrý Black Flag? No! Středně ne, ponoru, další dělá. Ne, oni najednou strašně zrychlili. Dobře. Já otáčím jak nejrychlejš můžu, no. Já asi dám plachty jako plně. Teď dej plnej plachty. Zadní, ať se trošku zrychlíme taky, přijde mi, že jsme nějak jako pomalejší. A kolik máme koulí dole? Už nosím nahoru koule. Jo, super. Nosím. Mám jídlo. Já jsem pak kousíček od toho žebříku, ale... To už nedáš, ale to máme tady strašně moc. Tady jsou to, ale máme tady hrozně moc. Lucinko, pomůžeš mě s plachtama, prosím tě, když se stočí víc doprava, tak budou zřejmě no. S větrem. Jo, doprava, tady... úplně doprava, stoč. Doprava by to chtělo, no. Ať to aspoň na chvilku chytneme a trošku zrychlíme. Teď bychom měli jít naproti ním, já nevidím momentálně. Jo, super, to děláme obě. Tak, já se podívám, kde se otočíme. Tak jsou úplně před námi, takže relativně dobře, ale otáčí se směrem k nám, takže bacha, budeme mít... Levá pravé, strana, ne. Pravé, vydrž? Ne, levá. Jo, pokud se neotočí víc, tak levá, levá strana. Jo, já jdu. Levá strana. Nabitý. Už jsme nebude. Tak, šup, hop. Beru tohle a jdeme. To jsme, jdeme moc rychle, korbo. Nebudu to, otočím to doprava. Je, musíme ty plachty napůl, máme zase ty plachty sakra krucina, lůbu. No. To je dobré. Dostali jsme kouli. Kluci kříž, kdyby se nestíhala, jo. Střili ten do ponoru, nic víc. My hlavně tu rychlost pořád nemůžeme dostat pod kontrolu, tak nějak se k ním... Hala, dobrý, to poslal dobré, hala. Já jsem čistá dole. Mně to přijde přes tu vodu. Navzdu se nepotopí, no to asi ne. Teď vystřel. To jsi to vystřel moc nahoru. Nice. Teď já to nemůžu dát víc. Bacha, náraz, bude. Bude náraz, ale zároveň to, a já tam budu jako. Tak, a já jdu za ním, ale, nebo skoro budeš, ale nemůžeme zazvobat. Máme tady nějaký ty zápalný. Vytáhně plech. Jestli můžeš jít, tak děkněm. Tak jo, no. Asi to budu dělat sám. No, já jsem u nich nechal. Jo, v pohodě. Lucinka, pokud neopravuje, tak se musí jít střílet, protože teď jsou zlikvidovaní ty kanonu a já jdu opravářet. Jo, mají vodu v prvním podpalubí, takže, tady musíme svítit, to samou pečku.
Dá se zničit ten jejich stuber? Jo. Musíš na nás střelit, nebo zapálit, nebo něco. Oh my god, ne, já se nechci umřít, jsi na nás. Tak. Já nevím, tady jsou na svíce nějak který ne. Tak to uděláme, protože jsou takhle. Já nevím, jestli mají opraváče jako kudy, nebo jestli tady toto je jako všechno. Zkuste střílet, nestřílit, a potřebuje víc děr, asi je to všechno opravený, neteče to víc, potřebuje díry v lodě. Mají tady dost lupu, když se nám to povede, budeme moc mňam mňam. Zase... Jo, nice, teď musíte střílet. Jo, zkuste, já si myslím teď možná... Já nemůžu teď. Nemůžu to pust ten, nebo... Nemůžu. Teďka, když dostanou dvě, vydrž. No, já čekám, že mi... Já jsem mrtvá. Tak, připravte se. Připravit. Někdo ho tam zabije, jako pod vodu. Nedá se sem dát sužár na NPC. Aha. Já to jsem nevěděla. Tak nedá se sem dát sužár. Ale magický kolo. Já jsem si myslela, že... Já tady s váma střílím. No jo, asi opravou podvodou, lidi mi taky opravujeme. Já tam nedokážu prostě najít. Nevím, špatné vyhodnocení. Proč nepoužíváš bambitku? Protože si pořád na něco šetří. A... Good point. Já jsem hnedka spát, jak to vypadá. Hoďte jim ten... Zase já budu muset... Co? Hák, víš? Hák, jako když už jsme blízko, tak proč se furt za ně nezahákovat, když se točí hodně. Takovou vodu tam měli, jsme hodně u ostrova, jo? Já vím, nebo já si to hlídám. Jo, super. Točte mi někdo plachty. Nebo ne, nemusíte, dobrý, nemusíte. Spíš kormidlo, ne? Já mám stočený, a já jsem o něj. Ne, co dělám? On to je moc slavý kormidlo, teda to je bláta. Potřebujeme trošičku nalevo, nebo dobře, já jdu zkusit zabíjet zase asi ty... Já nevím. To vytočí. Oni to vytočí. Musím taky s něma točit teď. Možná. Kurde. Teď vystřelat, jestli můžete. Teď střílejte, dokud můžete, hele. Já se trošku dám dál, ale... Já vystřelím poslední koule a jdu tam, jo? Potřebujem, aby někdo... Já dám asi. Vám se trefím. Bude náraz, tak vydrž. Oni okay. To budou muset... Jsem připravena. Dobrý, tak ať tím v pohodě. Jo, vodu mají, já jdu. Ať tím v pohodě. Zabije teda. Pojď tam oheň. Házem. Jenže je tady asi do prčic, tady jsou ti blbí, kteří se musí nasycovat tady po to vodu. Což nemůžeš těm kanonům. Tohle je konec. Můžeš? Máš on na to? Nabitej. No, tohle, já se pochopím. Mají díry, já je docela jako zabavuju, ale nevím jak to... Není dost, sakra. Já se musím najít. Krbo? Ano? Můžeš dělat harpunu? Jo. Já nevím jak to znám, jestli je vám prostě nasvícený nebo ne, že tady musím zrovna tady tvory. Ale už mají v prvním podpalubí vodu, jo? Já si myslím, že relativně... Zabavení jsou. Já ještě žiju. Když vidím ten hůl, tak je to potřebuje neumřít ideálně, ale... Jo, už mají skoro polovinu TT. Ještě potřebujeme nějaký díry. Tady je někdo, kdo opravuje, to nechcem. Unži. Jo, nice. Tady nikdo není, jo, je, sakra. Já se budeme lampičkovat. Máme harpunu? Nemáme harpunu. Harpunu zkus, krbo, ale asi jsme daleko. Spíš střílejte, protože opravuje to někdo. Co? Potřebujeme víc děr. Střelej, jestli můžeš. Já umřu. My jsme na vodě. Jsem mrtvá. Cože? Jsem mrtvej. Co
se stalo? Nic, oba dva, protože ona jsme narazili na kus tý ale tak pevně. Běž opravovat, rychle. Protože já jdu teda zpátky, oni si to tady skorigovali. Ale to není dobrý. Já jdu... Nemůžeš. Můžeš dát kotvu? Jde opravovat hlavně. Právě, a se nepotopíme, jo? Já se, i když teďka stejně nic nemáme, ale... To se potopíme, to nestí, no. No... Kde se to... Neee, mistarku, neee! Neee, počkej, já už jsem skoro na... Nemůžu už opravovat, už nemůžu opravovat. Tak. Ne. Rip, loď. Tak jo. Já myslím, že tak, už jsi udělám na tom, no. Jak já vůbec jsem měla víš nahoru, já to říkám furt. Tak stav, no. Sad story. No, tak tam co? Co? Ne, prostě, hele, stihli jsme skoro všechno vrátit. Zas na druhou stranu. Ale je to takové jako aspoň tematické, jak se nám takhle jako... ke konci zapítala, jak jsme ještě spekulovali o tom. Sunkem banana. No, já jsem tam asi neměla tak dlouho fajtit. No. I don't know. Tak, hele, tady jsou. Hello. Co se nevšim, že už nejsme, že to, nemáme zaháku, to víš? Potápí. Hele, ale máme tady náš člunek, jaj. Tak jo. Byli jsme moc kdy, hlasuju pro další šnerovku pro paní Lucinku. Tak. Co šup. Pro mě, nebo co zase? To tady. Čtu v četu. Kde jsou ostatní? O šnorchlíku. Neměla jsi tam díry, když co dobu střílíte do kapitánský kajoty. Ale pak jako to v jednu chvíli vypadalo, že by to mohlo. Hello. No ale taky, ale hello, podle mě největší, no jako to jsou všechno itemy naše. Ale dáme se to sem, nebo? Asi ne, hala, kolik je 22:30. Já si myslím, že už asi nebudu, já jsem chtěla v 11 skončit, co přiznat. Tak přemýšlím. Wow. Já už asi tam máme tam vlajku, jestli vidím dobře. Jo, ale to je, ten status jsme ztratili, jestli se nepletu. To už opravdu. Na nic. Přiznám se, že nevím úplně, jak to... Nejte to na čom, jestli proto jedete, jinak se to jde spawnat. To jsou jenom stůlky, my jsme řekli na šestě stěli odestat, ale... Přišli jsme na komisárku. Vlajka je pro vás cena. No, protože už nemáme lodičku a vy ho tam teďka budete mít. Kdybychom jako teoreticky měli surky, věci... Ne, surky. Tak to tak ať přejedou, ne? Když jsme tady. Jako můžou, ale tak my nemáme nic na vracení, víš? A všechno to, co jsme sbírali na tu vlajku, tak jsme teďka ztratili, takže to bychom si museli, abychom to nabili na to stejný. Museli plus minus dát znova. A to už by bylo, než se dopravíme, než nazbíráme surky a tak dále. Tak asi musel to. Já ráno stávám. Ta emisárka je pro ostatní, když ji budete chtít prodat, vy dostanete jeden do. Tak, co už. Kde seš? Takhle jako dnešek stejně považuji za hlavně úspěšný. Questu jsme splněli hodně. Nějaký goldy jsme viděli, nějakou taky. Ty na mě ani nepodíváš, jo? Co tam? Ne. Ty se tam na mě ani nepodíváš. No jo, je tam wow. Jsi hnusný starý dědek, ale. Říkal, že mě miluješ, když jsem hnusnej starý dědek. Ne. Jak se změnil, jo, ten pohled na mě. Prýc říkal, že mě miluješ, když jsem starý hnusnej dědek. Okej, okay. Já no nevím, jako. Hele, ale aspoň můžeme tak... Já už jsem fakt úplně to. Jseš úplně kávo, okej, okay, nějak není ani dobře, takže... Jestli chcete pokračovat, tak si dejte třeba menší loď, ale já už pak já se jdu maximálně, já se jdu utopit za prvé, nebo najít nějaký kamarády žarolky. Teď tady máš tutu, nebo ty ji nevidíš? Co? Nebo se chceš úplně zabít? Tamhle máš? Jo, je pravda, že já se můžu protnout na loď, už pravda. Ale to není? Na, nebo asi jo, jenom je to naše. Tak. Mrkneme ještě nějaký věsišky, co se dají pokupovat. Zafrfníky, když už máme nějaký vdělaný. A kde si to kupuješ? Kde seš? Já jsem se teďka objevila v hospodě a když půjdeš za mnou, tak tady ta paní tady stojí. Tak když dáš to a dáš tu první volbu, tak ta první Browse the Black Market ti ukáže nějaký věcičky spíš za dražší frfníky, ale to Browse the Black Market archiv, ta tam je toho víc. Takže to je jedna a potom každý ten barák na ostrově. Většina těch baráků na ostrově, jsou tam tři, má na sobě štít, s tím, jestli se prodává oblečení, jestli se prodává skiny na zbraně, anebo lodičky ještě na molu. Co když se koupím šaty na toho? Jo, můžeš nosit šaty, jako.
Pěkně. Já se tě pak prohlídnu, já si tady dám kus nějakého ovoce, jestli mě zbylo, nebo tady stonksnu nějaký ty soudky, hele červík. Tam jak Martin ukazuje, nemá dobrý zkušený vyčený krámy. Jo, jak se chytají ty ryby s těma červama? Tam je to zaobojené, ne? No, ryby s červama, nevím jak se dává na prut červ, ale když si hodíš prut, tak musíš... Ta ryba se ti cuká a musíš jít proti proudu toho, jak se ti cuká Ačkem a Dčkem. A pak vždycky, když povolí, tak levým tlačítkem myši to namotat, než ho budeš mít. Je to docela jsem přišel o kočku, jo? To mi chcete říct. Jak přišel o kočku? Já jsem přišla o kočku. Moje. Aha, zajímavá. Tak, tady taková... Ne, máme tady Safíra s náma. Safíra? Počkej, ty máš taky kočku? Jo, je tady s náma? Moje vole. Cože? Co říkal Zika? Můj pet. Jak si na sebe hodím to oblečení, co jsem si koupila? Musíš potom, buď to v lodi máš převlíkací truhličku, anebo před tím shopem. Tady u té Lariny, jak se jmenuje, tak není ta převlíkací bedinka, ale když půjdeš k tomu shopu, kde prodávají, nebo jak je jedna, na štítu boty tam jsou, tak tam si to budeš moc. Go wherever the wind carries you. Tak to já jdu na loď a jdu se oblíknout, koupila jsem si taky sexy šaty. Tak uvidíme ještě sexy cinku. Hele, to nemusíš chodit ani na loď, pojď za mnou, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Kom jak jdeš zase, tady. Tady, vedle tebe. Tady, ta česta. To je ono. Tam si můžeš, tam vidíš všechno, co máš. A tady ten pán prodává ještě nějaký oblečení, jiný než... Takový smík. OK. Ale ta kočka ti zůstává, nebo ti nezůstává? Tak se podívej. Jak to myslíš? Zůstává, ale... Páně. Ale? Ale musíš si ho vytáhnout vždycky na lodi. Počkej, jde se... OK. Ale jako je. No prosím. Wow. Wow. OK. Jako... Nice, ready. Proč mi nejde tancovat? Jde, tancuješ, já tě vidím, tancuješ. A dokonce u toho vítězu... Ježiš, ty červy, jak držím v ruce. No, jo, takhle, já musím být asi... Já jsem tam byla asi to, co ty tady skáčeš, nějaký... díky. Nevidíš tu kočku, kde skáču. Jo, už to vidím. Tak co, jak se vám líbím. Budete se mnou jezdit? Korbo. Tak ty ne, ty korbo. To nebyla jako otázka, na kterou se odpovídá, ne? Dej mi čiči. Jo, přesně tak. Tak. Moje čiči. Tak. Není tvoje, moje čiči. Pojď jak vrní, jo, opět ty zoubky. No. Tak. Nezabij, tyve. A neprodej. Já nebudu prodávat, jsi normálně. Já bych jí dal do děla a vystřelil. Ne. No nebylo by to poprvé ani naposledy. To je pravda. Jinak tě taky dáme do děla a vystřelíme. Nebo tě taky dáme do děla a vystřelíme, přesně tak. Pojšky do klece. Můžem nějaký nové věcičky. Co tady máš, pane? Velký nic. Nebo aspoň zatím nemůžu velký nic. Si pak odemykáte přes různý ty commendationy a tak, no. Tak a koupila jsem si k tomu i dalekohled. Jaj, okej. Okay. Jako to je stejné, to je takovej ten, počkej, já vím. Krakeneset, ne? Na moje co takovýho, teďka nejsem jistá, ale počkej, čiči bě. A kompas i stejný, už jdu k vám. Nevysme ty hola, hej, krásný dobrý večer. Tak, počkej, já se tady ještě, tady nepodívám na ty lodě, myslím. Go on, surprise me. Stavný byla nějaká okay, četná, ale... Počkej, počkej, adventure calls. Už běžím, běžím v klidu. Už běžím, běžím. Dívej. No jo, a já... A dívej, počkej, to není všechno. Ježiš, ne. Tak, okay, tak a jo. A ještě, kde? Takže nemám svůj kyblíček. Kde jsou? Kyblíček musíš mít, kyblíček máš vždycky u sebe. Jo, ty jsi ho nepřebarvila, že jo? Kde máš tu kočku? Jo, jo. Kočku, oni dostali toula. Dlouho jsem tady nebyl, tak promiň. Mě v pohodě, proč chodí za tebou a ne za mnou? Já jsem podívala tady na tvý... Okej. Sak... Počkej, já kouřím. Ježišmarja, ty zase, ty vole. Jo, takhle, oblečenej. Tak. Už vím.
Joň, kočka. Takže. My už tady polím. Budeme pravděpodobně jenom vybírat oblečky. Skvěle tak. Takže, koukala jsem, že Dominik nahodil stream. Nějaký určitě chill večerní zpívánky. Nebo tak, mu tam napište ahoj Juňánku. A pak řekněte, že vám to poradil Korba. Takže, dámy a pánové, já dneska děkuju za společnost, spolupráci. Nakonec přece jenom došlo k osudnému potopení. Takže i dneska jsme si to užili, mrk mrk. Zítra day off. Mějte se famiozně. V úterý nahodíme ještě nevím co, ale určitě něco nahodíme. To nebyl kyblíček. Co to bylo? To bylo pivečko. Jo, to byl korbel, aha. Okej, okay. Kde jsi zase? Já jsem pořád na stejném místě, ale už jsem altabovaná. Kaž, počkej, se ještě probudí. Takže. Ne, jo, chodí za tebou. Ještě se podíváme na korbel, Lucí. No, to je korb. Tak, dobře, tak, Lucinka, dámy a pánové. Až to bude. Do dna. Počkejte, já mám za tancu na dobro, jo, ne za tancu, protože jsem opila, takže nic. Výborně. Tak jo, krásnou dobrou noc všem. Páček, korbáček. Tak, páček, korbáček. A tak podívej. Vidíš? Tak mám tohle. Jsem motášek.